take them and I'll make them mine. Don't get caught up in your feelings, just feel it's okay if you wanna cry. Cry, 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 cry. It's okay if you wanna cry.
Tak, dobrý večer. Tak, zdravím, ahoj Jani. Frantíku, to jsem ještě o tebe neviděl, neslyšel. Tak, a co tady chceš nařád jeden? Ale Janí Kuky normálně mi funguje, počkej, to bylo tady, jo. Normálně mi funguje volant, takže super. Bomba. Ty ti připravený? Ale všechno funguje. To nesvítí tohle auto. Tak, asi vyrazím někam na cestu. A koukal jsem, že zase další nějaký divnej, srdíčkovej event. 14x, nějakou zakázku, nějakou takovou, že exterka. A nám si hned prvního Valentínka krátkýho nějakýho. Já jsem teď v Rusku, jo. Tak dobrý, jsem aspoň na základní mapě. Jo, musím dát krátkou na začátek. Aspoň vyzkouším volant. Normálně, minule jsem ho přeinstaloval asi třikrát, prostě nefungoval. Teď jsem ho 14 dní na šách, na něj. Dneska ho jenom připojím, zapojím a funguje. Tak. Já to mám ruka, asi nebo co. Jo, to je bomba. Já nemusím používat ten gamepad. Tak, to přepnu ještě. Jo, viď. Ale láska se má vyjadřovat každý den a ne, tyjo. Nevím, kolikátý února nebo kde to je. To radši tu kytku přinesu před a po, když teda prostě kytek teďko nenosím. No. Ale už mi to udělal jednou. Už jednou takhle stávkoval a už jsem to ten krásně vzdal a pak fungoval další den. Teda teď on stávkoval víc, takže nevím. Doufám, že to není nějaký jeho začátek konce. Tak. Teoreticky půl by se mohl připojit Slovačisko. Jako dítě, viď? Na tom ještě musel ten volat odposlouchávat, protože dneska, když jsem jel autem s kolegou, tak jsem říkal, že už mi začíná ten gamepad vyhovovat, že ten volant pomalu nepotřebuju. On to musel slyšet, jo. Že má na kahánku. Počkej, nic tu nejde, dobrý, asi můžu. Ty, to je bomba, mé točím volantem zase. No, nechal to vytrucovat, viď? Hlavně to dítě a volant musí pochopit, že jako nic to nedělá, když nebude fungovat. Kde mě tím nenaštve. Jartem. Hele, volante, přijde na tebe čert. Čekaj, ještě kousek asi. Tady jsou dobrý, tady ty odbočky dvě. Musel by ale nějaký virtuální čert, nebo ne virtuální, nějaký specifický, robotický čert. Co ty, Jeni, jak se máš? Koukal jsem na ty dvě fotky. Nejlepší bylo, jak byl vidět ten váš drobeček. Letadýlko přes ty okna jenom obrys, jakože tam je.
Ty jo, tak to bych se nepouštěl, abych ho tady rozmontovával. A hlavně já jsem celou dobu furt jsem měl pocit, že to musí být softwarový, že to není hardwarový. Tempomat, jestli funguje, funguje. To je krásný, tyjo. Tempomat funguje. Snad můžu ovládat ty dvěma prsty tu hru. Bomba. Jo, jo, jo. Dobrý. Brzdící bod se přel. No, to já bych ho taky rozebral, no. Určitě by mi něco zbylo, až bych ho složil. Něco by tam bylo určitě v tom volantu zbytečného. Jak je to v tom letadle s teplotou? Jak dlouho trvá, než je tam teplo, když se vyletí takhle někam zimě? Někdy napadlo vlastně, že tam teoreticky může být zima v tom letadle docela nějakou dobu. Jestli to topí jako naftový nebo jako benzinový auto. A nebo tam máte nějaký bufíka, který přitápí. No tam je asi i docela velký prostor, nenávět to vytlápění v tom letadle. Ale nevím, jak je to potom. Izolací zvenku, což asi bude asi dobrá. Když otevřete ty vrata, tak teplo je pryč, no. Je docela teplomilnej, tak jako zima v letadle by mi asi nedělala dobře. Viď, proběhla, viď? Já ji to hned vyřídím. Ivetko, ano. Zdraví tě, Jana. Taky zdravím. Je zahlídla, jak probíhá. Jo, jo, tak jo. Teď musíš mávat, teď si vidím. Tak se vyřídil. Tak, teď jsem se dojel pro zakázku. Trošku mate, kde je? Zeptáme ještě za rohem. Jo, moment, jo, nejsem na Discordu ještě. Ta. Chybička. Tak, a dobrý. Ještě něco dělám. Kabiny pěkně hezky. Když teď koumme se hned ručně. Tak, zimu už jsem taky vyhodil ze hry. Opravdu se mi... Opravdu normálně mi ten OneDrive házel zpátky zimní mod do toho. Tím, že mi vracel soubory odebraný z
Dokument settings, nerad. Vypadá tak láv. Ale tohle to asi nejsou špačkové. To není můj druh, ale tohle. Špaček je právě. Ještě venku podívu, docela asi fouká nahoře. Ale když člověk padá dolů. Ale jako padá dolů by mě asi zahřál adrenalin. Jo. Co mi tady otravuje ten Adelberidr? Chtěl jsem tam dát navigaci malou do okýnku doleva. Mě docela chybí teď. Mapě jsem sám, tak asi fakt nebudu stát na červenou. Ty vám brzdí dneska pozdě nějak, ale dobrý zatím. Ještě, že nejsou ty Němčoři je blízko, tyjo. Thermofrost. Nějaký povědomý název. Jo, tak v létě to musí být super, tyjo. To dneska se budu bažit nad tím volantem, tyjo. No jinak jaro se blíží, takže určitě ani zajedeme do Klatovce podívat, jenom domluvíme nějaký termín potom. Aspoň připomenu, kde jsme byli před lety s mojí mamčou. Nebylo by třeba špatný vzít sebou, aby si připomněla místo, kde skákala. To už to blíží březen, tyjo. Už za chvilku, tyjo. No, to je začátek 7. ještě teprv. No, divně nás to bude tempomat, tyjo. Tak, kde tempomat vidět?
Jo, tam 90. On to akorát nedává. Takže bych mamku mohl vzít sebou, aby se podívala na letiště, kde skákala. Kdyby si to připomněla. Že už skákat nikdy asi nebude. Ale mohla bys to aspoň připomenout, to místo. Ten motor je tak slabý, že není schopný ani táhnout 90 na rovince. Kolik to vezu? 23 tun, no. No těžký dárky, tyjo. A zase to těžká pohra v tomhle tempu. Jump do terénu, jo. To se taky dělá, jo. A to, ale to jsou nějaký asi to, ne? To nebudou ty, jak se to jmenou, ty double skoky, ale spíš nějaký to, ne? Zkušený parašutisti, ne? Sportíky. Jasně, no. A jsi si vzpomněl, že kámoš skákal dost, tyjo. A teď, jak se jmenoval křesním, tyjo. Byl to taky pták, jmenoval se Vrána, nebo jmenuje se Vrána. Ale já teďko nevím, jak se jmenoval křesním už. Byl vlastně taky, tyjo, parašutista nějaký. Ne, tož to je v pohodě, to my se spíš chceme podívat. To my jezdíme i na Hostince dívat jenom tak, jestli někdo nebude lítat jen tak, na blind. Počkej, ne, tohle byl určitě Vrána. Ne, to nebyl on. Straka to není, byl to určitě Vrána. Straku znám taky, ale ten neskákal. Já jsem ještě nepotkal to zatím žádný. Musel si zpátky řídit polovička, tyjo. Bych mohl restauraci využít naplno. Na to jedno, maximálně dvě piva. Thank you.
Hledá jsme směr někam sever, tyjo. Základní mapu. Když mám volant, tak si bohužel dát v tom pořádný parkování. Kabiny tohle nedám teda. Aspoň ne teď. Ale furt je tohle těžší než na trojku. Na pohled ptačí perspektivy. Já se lámu pozdě docela, tyjo, sakra. Sárnička. Ani by to nevyšla vůbec. Tady domů. Tak, po druhý. No jo, no. Tak. Ale docela bych si zaletěl, tyjo. To už je docela dávno, co jsem si proletěl letadlem, jakoby malým letadlem. Já jsem docela pak lítal na různý dovolený, na poslední Rados, ale malý letadlo bylo jiný, no. To jsem si dal asi dvakrát v životě, třikrát asi. A to je jiný zážitek, tyjo. Tak, já si zůstanu tady, asi jo, asi půjdu odsud. Ale kdyby to šlo do Švédska, přes Finsko, Švédsko, jestli mi to nebýt nějaký Finsko třeba. Tak. A rovnou Švédska by to šlo. Tak, nebudu myšlet nic, jdu. Někde přede mnou, jo. Já jsem z toho nějaký velký si zmetěný, já ji nevidím. A počkej, to nepojď ven. Je tamhle. Slepo už slepá. Já to vezmu takhle leticky. Hele, alt je tam. Starý známý. Tím jsem býval v housence s altem. Tak, se tam pěkně zacouvám odsuť. Bedlové couváníčko. Ale možná i s tím letem by se to dalo klidně spojit, jo. Seskok asi ne úplně, to nevím. Navíc úplně termíny asi taky museli by se domluvit dopředu. Dobrý. Let's do this.
Mě zajímá, jestli se náhodou vzal stejnou zakázku, nebo čistě v uvozovkách náhodou. Tak klepem momentík. A schválně si pojede za mnou. No, tyjo, já mám by zelenýho eltíka, mám vlastně v přátelích, jo. Tak už je z toho mini konvoj. Aspoň na chvíli. To prostě nejde do kopce. Od 750 motor tam nemám. No. No, když bych se chtěl proletět, tak to by se i pilotovala ty přímo. Ale Slovačisko pouští ETS-ka. Tak, leva, čup. Brzdí. Chci se tam pořadit ručně, tyjo. Se to trošku vytáčelo víc. Já nič, prej. Tak. Paní Mařežerku budu pozdravovat, to vyřídím, jen se bude v dohledu, do sahu. Čekaj, teď skoro mě odjíždím tomu LTV. Já nechci odjíždět. No, 150 to možná bude schválně za vzdálenost. A Pepene, taky zdravím Pepeneho. Tak, Pepe, nebaž jezdí dneska. Slovačisko něco naznačoval, že jo? Tak, už asi na automat. To má asi trošku méně, já tam 89. Má možnost alt to dojíždět. Jo, máš jiné aktivity. To jo, to je dobře. Na mě tohle období přijde potom v létě zase jiné aktivity. Ale to nezní úplně pozitivní, až se dá do pořádku. Je to úplně z nějakou úplně dobrý aktivity zrovna.
jsem tam dal 89 a to auto dík 89 nejede, tyhle. Tak to je mi trošku líto, jako, že máš trošku nějaké asi trably. Držím palce, je to v cajku brzo. Tak přebrzdil, tyjo. Držím palce, je to brzo v normálu, anebo v pozitivu, velmi. Ani nebudu to komentovat. Tak, jestli mě Elt slyší, tak děkuji za jízdu, za konvoj. Neplánovaný, nedomluvený. Pepe, normálně se mi, jak jsem měl minulé zimu, tak se mi opravdu takový stalo, že OneDrive mi nakopíroval zpátky ty tři soubory na mody, neřád. Tak jsem musel jsem mu říct, že je nechci zachovat na tomto zařízení ty tři soubory a vyvazal jsem je znova. Tak snad mi to tam znova nedodurčí, neřád. Hlavní soubor měl 4,5 giga a člověk si ani nevšiml, že se to tam přesouvalo. Jo a volant, no tyjo. Dneska jsem ho pustil a on mě fungoval. Minule jsem tady přeinstaloval ten ovladač několikrát, už jsem to vzdal potom. A dneska jen tak se začne znovu fungovat. Jo. A už je to podruhé, co mi tohle udělal. Že přeinstalace ovladačů a různý kejkly nepomohly a po několika dnech to šlapalo najednou samo od sebe. Hlavně je to bomba, to je ten volant. Já ti asi neodpovím, protože já se přiznám, že nevím, co je bueno. Možná jsem úplně mimo, ale nevím. Nevím, že se to pije a že je white bueno, nevím. Mám asi mezery. Ale když takhle něco napíšeš, tak mám na něco chuť, jo. To je hrozný. Já nevím, jako docela jsem furt věřil v to, že to bude softwarový a evidentně to bylo softwarový. A já nevím, jestli záplata Windows nějaká to vyřešila nebo nevím. A ty mám většinou vypnutý, takže si nejsem jistý, jestli jsem nějaký instaloval záplaty Windows. Prostě... Trošku asi trucoval volant, neřád. To je, mám dlouhou závoru, tyjo, už. Jako v okna si dělají spoustu aktivit, o kterých člověk ani neví.
Linux mi přijde v tomhle trošku lepší, tam když něco nainstaluješ a prostě mu řekneš záplaty na ty prď, tak on prostě na ně prdí a ten systém je tak, jak se udělá, tak funguje několik let klidně. A nebo tam dáváš jenom ty bezpečnostní záplaty, které nemají vliv na nějaké extra věci. No. Jakoby neovlivňují to nějaký software úplně. A se na druhou stranu na Linuxu bych ETS asi hrát nechtěl, takže asi to vůbec ne, jakože asi ne. Takže tady ani Windowsy, ale přitom je potřebu. Tak, Slovačesko ještě asi večeří. Na kalkulačce, no, ETSka. Jak jsem byl malý, jak jsme měli Texas Instrument kalkulačku a hele, Alt mi píše do hry, na Linuxu to jede a ideálně na Steam OS. Jo, počkej, to je pravda, ono třeba, no, jak je ten Steam Deck, ten je vlastně na Linuxu. Ale ten tam má ten Steam OS, no. Tam má tu nadstavbu, který to vlastně zprovozní, ten Steam, tu Steam aplikaci na Linuxu. Tam by skoro ale řekl, že za to může ten Steam OS, než ten Linux. Že vlastně bez toho Steam OS vlastně Linux by si s tím neporadil. A třeba se pletu. Ale asi si psal, že na Linux to běží, tak možná i čistý Linux by to dal. Jo, a to jsem chtěl říct, v kalkulačce, ty jako malej, vždycky jsem říkal kalkulačka. Ta kalkulačka byla programovatelná a dalo se tam naprogramovat jakoby hra, jako přistávání na zemi s raketou a člověk tam zadával parametry a člověk měl zpětnou informaci, jak je daleko od země, jakou má rychlost a podle toho člověk jakoby dávkoval nějak palivo, prostě úplně takový triviálně jenom číselná hra, že tam člověk dával kolik paliva, aby snížil správně rychlost, aby nedopadl moc rychle, ale zase, aby si ho nevyplácal. Takže na kalkulačce existovaly hry ve své době. Ale byla to programovatelná kalkulačka, no. Ani nevím, jestli ještě Texas Instrument existuje, no, jestli fungují. To zní jako dobrá, no, to jo. A to si ještě nejsem jistý, jestli ten výpečet nějakou dobu netrval, jestli to bylo okamžitý, si nejsem jistý. Tam člověk něco naťukal a čekal chvilku. My Summer Car. Jsem ještě ani neviděl. My Summer Car. Jako název mi asi povědomý, ale neviděl jsem to asi. Hele, Slovačisko je v dosahu. 600 metrů. Tak asi už nevečeří Slovačisko. No, teď skoro jak ta hra na ty kalkulačce, tak 500 metrů. Kdybych měl vypočítat, za kolik vteřin se tam dostanu s touhle vyrovnanou rychlostí. No, tamhle, ne. Už se zdalo, že Slovačisko je pryč. Někde stál asi. Samý jedničky, hele. Ne, matika mi šla, ale moc jsem se ji neučil, ale šla. Ne, matika byla, ta vyšla přirozeně, no. Ale já nebyl vzornej žák. A nebudu tvrdit. Protože to by asi spolužáci by to viděli, tak by asi tvrdili opak.
Něco mám. Já tě pozdravu od Pepenel. Je, ty jsi mě slyšela? Ne. Ne? Protože já jsem před chvilkou říkal, že mám něco chuť. Jsme popojili. Takže pozdravu taky. Děkuji, děkuji. Hele, už má svoje white bueno. Polovička mě neslyšela, ale stejně mě slyšela. Normálně vnitřní propojení nebo vnější, já nevím jaký. Jo, jo, určitě si byla to. Blbá, když jsi měla samý jedničky. Teď úplně nebaští. To je to hře, je to pití. Babský pití likér, ale hře je to pěkně. Tak, Slovačisko se blíží opět. A je za námi. Tak už jsme konvoj tři auta teďko. Teď bych si mohl dělat srandu, jako jestli máš inženýra za manžela, nebo ne, máš jiného uména. Tak, vítám Slovačiska v konvoji. Předpokládám, že další zakázku už skoro vybírá Slovačisko. Ani nevím, jestli má, to asi nemá ještě Valentína odježděnýho. ING, Karel. To je zkratka, jo, protože jsem chtěl říct, že IMG to bude zkratka, IMG jako, je co, mi se napadá na grf, co vtipný, no, úplně, tak vůbec čistícha. Tak počkej, tak Karel je inženýr a ty nejsi inženýrka. Leny 20 Patrik, děkuji mu za follow. Nevím, jestli Leny jezdí kamiony, ale kdyby jezdil a chtěl se někdy přidat, tak se to dá domluvit. Mám takový základní info, nemáme firmu a jezdíme jenom pro zábavu. Takže jezdíš. Já ale teď se můžu se napojit ku mně do firmy. Jméno firmy je Fanta. Ale ne, mám tam vytvořenou firmu, aj když jsem už mal, ale to jsem zrušil, protože nikdo se nechcel napojit. A hej, večer já, alebo teda ještě pomalý dojedám, takže... Zdravím Fantozio, zdravím Twitch chat. Tak doufám, že Slovačisko dobře slyším, myslím si, že jo. Já jsem to hodně nabustil. Tak, tebe, aby si byl dobře slyšel, víš? Discord. Jo, tak to potom musím být jen zkus tam mikrofon. Počkej. Co to bylo? Já jsem mrl, ne? Jo, to bylo pořádný. Ježiš, Jana má titul DMK.
Ty brďo. Tak asi neznám tituly všechny teda. To přiznám. Fakt ne, ty jo, nevím. Chyba jaká... Nemůžeš vědět všetky, jo, počkej. Jana si dělá prdel, ona si udělala nějakou svoji zkratku, víš? To není titul. DMK? No, je to... ještě DMK? To si musíme vymyslet něco, co to je DMK. No já vím, čo je DMK. Co to je? No nepovím ti, keď nevěš. Domácí komandér, já už to vím. A tak já jsem si myslel, že to je něco jiné, tak nic. Jinak zdravím Michaela. Já jsem myslel, že to je dokonalá matka kuchyně, no, tak nic, no. To je taky dobrý, ale dokonalá matka kuchyně. Manažerka kuchyně třeba. Domácí komandér, to zní těžké, fajn. Michael, tak. A dneska dojdeš, Michael? Bude jezdit dneska. Hele. Bude, či nebude? Teď jsme v Paldisky a jedeme kam do Švédska. Do Švédska? Fantazí, víš, co to znamená Švédsko? Nevím. Vláčik. Ne. Já potřebuji Valentína, ty už máš Valentína odježděný, jo? Ne. Já to ještě nemám ani splněné. Já taky ne. Ty, kolko máš odnesených? Teď jedu druhou. Druhou? Tak, Michael by se klidně přidal. Hele, počkej, cílová stanice, čekaj na chvilku. Map. Jaké jsou dlouhé ty zakazky? Různě. Jedeme do Kapelskar, jestli dobře vidím. Je to vedle Stockholmu hned, je to přístav u Stockholmu. Takže tam to jenom vyložíme a můžeme myslet nějakou zakázku. Případně se můžeme někde sejít. Vyložíme a naložíme další. Jo, mám za chvilku vyloženo. To je otázka 5 minut, tak. Takže... No jak dojem, tak si dám manuálku. No to si, jak vidíš, kedy budeš mať rád jasu paku? Je. Já bych som aj teba rád potrápil, ale tak ty jako zatím vyzeráš na to, že Levoland a pedale. Ne, to tu zradičku dáme. Musím koupit. Já udělám průzkum toho. Ale nie šestkovú, dáme bacha na to, nie len šestkovú prevodovku, pekne 12-kovú budeš jazdiť. No ale prodává se jenom šestková, ne? No šestková, ale hardware... to máš stupňovú. Jo. A to jsou různý varianty těch řadiček, nebo jakákoliv? Ne, tam si to budeš nastavit. Jasně, ale každá ta řadička umí těch 12 stupňů, nebo jenom některá? Ne, každá radička má 6 stupňů. Teda ne. 6 plus 1, to znamená aj couvaně. Yes. No. Na kamion máš většinou 12-kovou, čo s výjimkou, že já mám 6-kovou. A tam si, what the fuck, proč vás to postavilo opačně? Já na to právě koukám zrovna, kam mám věc. To je dobrý joke. Ne, ty máš ale stále to jít do druhé firmy. Počkej. Ty máš stále to odcestovat zase preč. Počkej, co jsem udělal špatně? Nic, dobré. Takže mám musíš, já... znovu ještě jednou jedu. Jako. Do Španělska či do Švédska si jedu? Tak počkej, já se na to musím pojít. Do Finska, ne? Tohle je Švédsko. Jedu do Švédska Kapelskar. A... Na věci v Kapelské. Ne, já to tak musíš vyložit. Ty já kde jsi zase išel? Počkej, tady na mapě se v Paldinsky furt. No, veď naspäť choď. Já tomu nerozumím. Koukám, že kam jsi mi zmizol. Mně přijde, že jsem někam nedojel, jakoby, že ta loď jako kdyby zůstala na místě, nebo já nevím. Teď dám Kapelskar za lodice. Tak je bordel. Nelze synchronizovat tou pozici. Poslední. Aha, tak to možná bude tým pro mori. No budeš mít hned tunak, ale tunak je firma Polaris. No. Podle toho, co jsem viděl na mape u tebe, tak by to mohlo být hned tato firma. Teď mi to někam možná ještě, ne, no takže to je, asi mám smůlu, asi to doložím tady. Víš, že asi tu zakázku nedoručím. Nebo to asi dobrá. Rozumíš, určitě dneska dám 12-kovou, alebo si preťahnem zase na mana, 6-kovou. Mě jako špecialitku zrovna. Máš to tu potom otvoreno, takže to mohlo si vědět prez okamžitě. Ale... Asi vyskočíme to, ne, na
simulaci ne. Že Michael na promory nemůže. Ak bude Mike jazdit, tak můžeme jít na simulaci a budeme jazdit do Valentínska. No, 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 skočíme na simulaci a skočíme do normální mapy. Já to tady budu muset vyložit, zahodit. Alebo keď už můžeme jazdit arkady. Tam běž jazdit ho dost rychlejší. Tak co, nemusíš Michael? V každém městě 60 jazdit. To dáme hlasování. Michael, chceš simulaci nebo arkádu? No, jako simulace máš lidi, takže... No. Keď chceš nějaký content, tak... A banovat, tak simulace, ale keď chceš jazdit a mať jako... Moc rychlejší v městě jazdit, tak asi hele, arkady. Hele, LT taky pro simulaci. Dáme simulaci a dáme jedničku, ať to stojí za to, když už. OK. Slovačisko, vyber jedničku. Máš prý vybrat. Nemusím... Jedničko, takže na, dobré, stretujeme se na simulaci dvojky. Ale ty píše, že to prý nemusím rušit. Ale mě to nechce pustit, nemusíš to? Nemusíš rušit. Ne? Kam se to nechce pustit? No mě to nechce pustit na to, na druhou stranu toho moře. No veď chod na to, do té lodě. No. Dopredu najlepšie. Já nemusím teda skočit na simulaci 1 a pak to dovezu. Jestli tohle... Si to dorob teraz a urob si save a bacha na to, aby si mal zapnuté světlo. Jo, jo, už to nezapnu konečně. Precestuješ? Mě tohle nepřeveze. Jak to ne? Director. No, nepřeveze, daj. Kuky. Dám na lodice. A ono to hodí, no. Že to nejde synchronizovat s World of Tracks. Nelze synchronizovat. A necháme to zpátky. Vrátíme to na poslední známou pozici. Z nějakého důvodu to nefunguje teď. No tak nemáš asi synchronizovaný World of Tracks s tímto? Já nevím. Hele, já zkusím takhle, nechám tam, kde jsem. Vypadnu ze hry. Sevni si to a chod na simulaci jednu a zkus to. Takže. No, nevím, či tam je to jisté město. No. Jenom dělám experimenty. Jo, ale Pepe nepíše, že pro mrdek to nejde. Že už to řešili. Takže aktuální pozici. Třeba takhle. Štartovný panel, ano. A teď dáme. Zajímavé, jak doma dneska bude preklínat za ten ťahač, co mám. No, ale já jsem si chtěl zobrat jiný. Tak bereme mana. Ale zobrame tento. Možno vytvorím ještě nějaký narychlo skany. Tak, simulace 1, jo? Je tam docela rozhodí? Nie fantasy, simulace 3. Ale to neexistuje. Jak ne? Já ti vytvorím, kde chceš. Tak co, Michael? Michael psal, že nebude moc, teď píše něco, že... Že možná už pohoda, tak uvidíme, jestli bude Michael. Veď keby niečo, tak ostatní ľudia sa môžu napojiť ku nám. Nemusí mať každý. To prčic. Antozy, mám menší problém, ja nemám odnoknuté to mesto. A tak Stockholm máš, ne? Jak dopojem do Stockholmu všichni. Je portnúca? Hele, já vlastně nemůžu. Jo, partner se došel. Já musím do Talinu, jo, ta zakázka se bude fuč, tyjo. No, ta zakázka bude fuč, jak si to nenačítáš. Je fuč. No, zkusíš natáhnout. Hele, dal jsem Talin, tak uvidím. Co to udělá? Boha, ten ťač vyzerá nádherně. S těmi blikačkami v kapotě, teda maska. Nemám zakázku. Ale takže skočíme do toho Stockholmu, já se tam přeskočím. Já nemusím zapnout. Zapnout. Ale tady... No musíš ji načítat po zhlednu pozici. Tady je pozastaveno, pokračovat zakázce. No, pokračovat. Jo, a teď jsem... Na poslednou pozici by tě to malo dať. Jo, no. Je to tak. A teraz by si se mal vědět portnout. To je, to jsou pouzle, jestli to bude fungovat. Synchronizuje, ale dobrý. Šestkový. No nevím, Scania 6 nevyzerá moc dobro.
Ktorý ťahač vyzerá so šestkou prevodovkou lepšie? Lebo sa mi nelúbi, to nechcú. Jo, no nič, vyzerá to na to, že sa bude musieť vrátiť k manu. Počkej, to mám vyložiť tamhle, jo? Asi jo, hele. Ale si dáme tento Renault. Kdybych vedel, čo tam mám za prvodovku, že? Všesko. Tak, Michael je asi v garáži v Stockholmu. Stockholmu. Co je správnější, nebo s... Tak, dám jednoduchý parkování. B? Ano, vo komu? Čekaj, tyhle, já jsem tady na plot na tom, na bráně, myslím. Aj, zpátky. Šikovný Fantos. No jistě. Šikovný a dobrý Fantos. Jo. A že Stockholm hovoríš, to pracujeme všetci. Já si musím zase zvyknout, že musím dodávat jedničku. To je plachta, alebo to je izolovaný? Mě se ptají. To vyzerá ako izolovaný. Nie, že len si chcem vytvoriť o návec. Tak, Pepe nepíše izolovaný. Pepe ne to pozná hned. No veď, ja som sa na to tiež pozrel a vraval som si, že to bude izolovaný. Fantazia, môžem si urobiť vláčik? Ne. Ale no. Nebuď zlý. Správa garáži, Stockholm. Tyjo, co je dobré, Šenabase, tyjo, Stockholm asi. Pepine, povedz mu niečo na to, on je na mňa zlý, on nechce vláčik. Hele, není náhodou Stockholm český a Stockholm slovenský. Neviem. Ja to nejak moc neriešim, a to poviem ti to takto. Dobře. Na rovinu. Ne, jenom teď mi to tak napadlo, jinak to taky neřeším. Ne, ale vôbec to teraz musím... neriešiš, tak asi... No tak ja sa smiejú své neznalosti, víš, jakoby. Takže to nevím. Proč není ta garáž pořádně velká? To si naozaj nemůže být vláčík? Ale může, asi vlak třeba. Budem dělat train, je to jedno. To je Euro Train Simulator 2. Je to úplně... Děkuji. Tak, vylepší, šup. Ale já si pojedu to. Srdíčka si pojedu normálně. No vidíte, těž? Dobře. No doufám, že mi to pôjde zobrať. No. S vláčikom. Tak, takže. Michael psal, že je v garážích, takže by měl by někde tady ho. Jo. A keďže to simulace je jedna, aby som nemusel mať problém za jíždením do firiem. Tak, jo, už tě vidím, Michael. Vidím slovačicka, ale nevidím Elta akorát. Tak nevím, jestli se L ještě přidá, ale simulace, chtěl simulaci, takže to ještě asi předpokládám hrát chtěl. A mám si Béňo. Dá si Béňo? Mám si Béňo. Tam to si dáva Béňo namiesto vody a piva. Alebo Fantasy možno ešte stará škola, tá jazdila na pivo. Na destiláty. Hele, už je tu i Alt, bylo to autáky povědomí proti mě. Dravičko. Čau, kluci. Čau. Tak, no, tak jsme asi všichni připravení už. Já si ale musím koupit ještě garaštunek. Máme Alta tady někde? Jo, už je tady za náma někde byl. Je vedle jo, mě teda, vidím, vedle mě teda, ne za námi. Změnil asi auto trošku. Tak a ty si Michaele, to si na servise naproti. Tak mašinka že vraj nebude, no, to zim. Nejde ti to, veď? Ne, lebo nejsme v Fínskom. My jsme ve Švédsku, no. Švérige. No nič, len to zim. Takže mám menšie potešenie pre teba. Jsme v Trekronors. Já se rychle potojím pre na les. Tak. Houká mi tohle taky.
Jo, já tam nemám podtlakovku vlastně na tom autě. Na téhle holotě. To je také plynulé tyhle preraďovanie. Jako s řadičkou, jo, mě provokuješ. Ne, bez. Na Renaultě to je úplně také, že to nechrastí. Je to automaticky pěkně radí. Bez nějakého problému. Kdo to tady houká? S takým divným Renaultem, tyjo. Čekaj, ukáže se, na tom musím pojít na to auto. To ještě neprohlíd. A to je nějaký paint job, který se kupuje z Renault s pekem? Jo. A je to tam normálně v oficiálním nějakým peku? Co myslíš oficiálně? No jakože to není nějaký safe edit nebo něco. Modovaný? No. Safe edit? Ne, to není safe edit. Je docela pěkný teda na originál. A teraz, kdyby jsem ti povedal, že to je safe edit? Tak jsi mě naštval. Není to safe edit, to je všetko originál. A i ty kola taky. Já jsem na něho dal. Jo, to je těž originál, to jsem si na urobil. A mi poradil Pepin a Šimon, že to mám urobit takto ty kolesa. Mně se to tak aj začal lubit, tak jsem to začal robiť. Počkej, to je normálně ve výbavě v klasické hře. Hej, normálně view. Vůbec nevím, tyjo. Tak vyberem nějakou teda exterku a jdem? Můžem klidně. Tak, nabídka exterky. Externé na trhy nákladů, no, mám otvorené. Máme... Počkej, to mě to asi nepůjde. No nepůjde, půjde určitě. Půjde. Teď akorát, jo, vlastně to základní mapa všechno, to co tady máme. Počkejte si zpátky dneska. Jsem možná mohli dát to Oslo, to je 500. Takže když pojedeme do Finska, ty si tam budeš se brát vláčky, ty jo. No Oslo, ale čo myslíš od to Oslo do 500? Já to Oslo do 500 nemám, já to mám do 500 Alborg. To zajímavé. A jiný Oslo je 605. Jo, máte jinde úplně parkoviště. Oslo tu ani nemám. Ty tam nemáš Oslov? Ne, Oslov tu nemám, ani Oslo. Ty vole. Žádný nebo... zvířátka jsem nemyslel. Mám tu iba Kouvola. A Climpet. No mi řekni teda, to mi řekni, co tam máš, to Kleiperu to jej mám taky, no. Ale to je do Litvy, no, dolů. Tak, třeba nějakou zakázku, mám, jsme se sešli. Mám tu do Talinu, 205 km, Kajpet, 217, no. Je to z BHV do NS Oil. A do firm to je asi úplně jedno. Tento mám další kalpec. Čekaj vteřinku. A Vaxio, Kouvola. Ještě do 500. Oslo tu mám. Po novom. Já bych hrál buď to Oslo nebo Vaxio. Zpátky. Já nevím, tak jak to uděláme? Co Eld? Oslo chce. Oslo. Tak. Dobře. A vidíme všichni Oslo? Jo. Ano. Tak jeden, 3, 2, 1, teď. A maximálně to budeme do jiných míst, no. Nejhorší. Uvidíme. Tak. Tyjo, se rozjíždím moje pedálem, tyjo, to je bomba. Já si ještě musím prohodit na manuál. O, tyjo, tady asi zastavím radši, tyjo. I když on to nic nejede ze strany. Jedu. Počkej, mám to nastavené. Že mi to bude radit.
Piotočka není za stovná. Michael má nějaký sportáka? To už mám dlouho tady, to byl můj první, myslím, co jsem si úplně nejvíc vytunil. No já jsem teďko dostal za úkol používat normální auta, tyjo. Podle reálných aut, tyjo. Aj. Takže motor, já nevím, 500 nebo kolik tam mám. Výbavu skoro žádnou, nemám ani žádný světla. Skoro to nesvítí to auto. Jo, fantasy, já mám těž reálnou, určitě. To je taky určitě, ne? Těch jezdí spousta těch tvých aut po silnici. Každý den potkávám takovýho Renaulta. Tak, jsme asi všichni ready, nebo nejsme? No nám to tady přijíždí ze strany teďko. No jo. Jedeš pozdě. Já jsem mi tam někdo vošil. Protože jedeš pozdě. Co mi to nechce zaradit dvojku? Zase mi jí mluví, že? Antozy. Ani řadě to neumí. No, jak by jdem robit autoškolu, ty vole, tak prepadnem rovno. Já jsem rád, že už jí mám hotovou asi 30 let. Máš mejsť. Je na druhou, pardon, doleva. Já chtěl jít doprava, už nějak smatený podám. Tak a tady asi budu zastavovat, když je tady očka zelená. Dobrý, jedu. Hele, ale Slovačesko, někdy dáme Paříž. Já to budu se stáhnout. A budeme to nějaký den dát special akci. Já mám už jakože kupené ťahače, takže já bych ti dal další mod, který by si tam mohl používat, lebo ten mod není ani zlý, jako podle toho, co jsem viděl, tak vyzerá to zajímavé. Jo, bo už je experimenty další. No bo jako já jsem tam, víš, co jsou to také nákladné auta, co jsou dlouhodobě jako nějaké klasické kamiony. Čo máš náklad normálně na korbe rovno. Jo takhle, jo, ale nevím. No si, a myslíš? S tím to jazdí v tom Paríži. Plus ještě máš za sebou vaničku, alebo teda kočerik, podle tvojho. Kdyby to bylo dost zajímavé. No ne, šetrím, keďže tam moc nevieš zarobiť, tak som musel stiahnuť trocha cheaty na peniaze minimálne. Tak som mal väčšie peniaze z toho. Lebo to akože za zákazku dostať 600 ty vole a prejdeš cez celú mapu, tak je trošku do zubohem. Čo stojíme? Ja som asi chtěl dát tempomat, ale ten tempomat není aktivní, jak jsem přeskakoval na simulaci. Jsem by deaktivoval tempomat, již. A teď on bude trvat hodinu, než se rozjede na 90 někdy. No, Fanzuzi, nechceš si změnit ťahač, jakože to je strašně s sebou. No, ale to je těžká pohoda, ne, takhle. Těžká pohoda. No už stres, ty, jedu si voň. To ty tak nazýváš, těžká pohoda. Počkej, musím zaradit vyššie. Štvorka. Jo, stačíš nám vůbec Slovačisko s tím tvým řazením? Já? Prosím tě. Teď mám větší motor jak ty vole. A nevím, či nemám aj vyšší. No, to dobré. Dneska jsem zjistil, že mám v práci kolegu bývalýho ETSáka. Tak treba pozvať. No, on teďko jenom střílí.
hraje nějaký... Strela. A jenom nějaký Battleground, a nevím, co to je za hru. Já, Battlefield. Tam ne, nebo Battlefield, ty vole, Battlefield, no. Vidíš to? Já tomu říkám Battleground. Daj mi kontakt, budem si hrát. Jo, dám ti kontakt. Mám jednotku, mám čtvorku, mám peťku, můžeš mi hrát. No. To hraje s nějakou partou cizinců, no. Já. No a to je nejlepší na to, no. Keď chceš jako to zrychlo vybehnout na ten rank. Nebo jinak jako sami ho tě to baví, určitě nebude. To je, sami to hrát, tak je to dost pomalé a zlohavé. On to zbacha kopec, že zastavíš. No, právě. Pomalujem. Jako chcel som robiť taký extrém proste, že zoberieme ty vole vláčiky a dáme si tie najhoršie motory, čo idú. No to skoro mám. No to by sme museli zobrať veko najhoršie, myslím. Aha. Tak. Zatím mám na tempomatu 82, ještě jsem rychlej znejel. Se líbí ta palubovka. Chceš poriešiť aj zvuk motora niekedy? Zatím ne. Ale poslouchal jsem ten tvůj, byla divočina, no. Jako jsou tam další zvuky navíc, no. Jo, jsou tam různé zvuky, vieš si vybrať. Z různých. Či to je z různých značek, alebo je to z různých. Je to aj klasické no, Scania, takže... Keby ťa to omrzol, vieš si to tam naspäť nastaviť. Tak. Není to ťažké na to, aby si si vybral, sa to naučil. Horšie je si vybrať, bo to proste musíš si sadnúť a niekoľkokrát potvárať, zatvoriť ATS-ka, ináč to nevieš zistiť. Jo, takto. Ty ak si prehodíš, tak musíš vypnúť, zapnúť ATS-ka. Vystúpiť a nastúpiť, no, to je blbý, no. Jo, jo. Ale mám tam sice tempo 90, ale myslím si, že vám už nebudu. Reálně jedu 84. No keď tu budú kopci, tak určite nám nebudeš ubiehať. Teda minimálne tak dvom chlapcom predo mňou, lebo tí mali, čo som videl, ťahače trošku lepšie na tom. Ale ubiehať tak či tak nebudeš, lebo máme obmedzenú rýchlosť na 90, takže... No jasne. Ale vzdálenosti sú v pohode, takže... Abych si mohl dát osmičku, když mám volant, tyjo, to už jsem dlouho nedělal. Jsem s gamepadem, jsem se to nedovolil. Když tady to zrovna... Čo osmičku, nulku si daj. Nulku dělám taky rád. Čo, že se zakusneš do betonu? Ne, že si vypustím toho drona. A vyletím nahoru a pak se dívám do dálky, jak to auto mizí v dálce. Andozi, tak teraz to zkusme, jak jste zabrali. Yeah. No tady yeah. Ne. Tak teďka jakoby... Stojíte? Ležíte? No, ne, já žijem, ale to tak se mi někdo začal sekat. Jo, takže dobrý. Tak já snížím na 85. Teoretických 85 v mém případě. No tak... Zasekl jsem mi tu. Tak jako by dropl mě počítač. Asi jak to dále, já pak asi naši zakázku pojedu. Jakoby těžký zasek. Tak já mám 85. No viděl jsem ty kokso, že jsi zasekl ty vole, zakusil do betonu. Já jsem to ledva vytočil na travu. Divočí na fantazii, ale keby si počul, jak je počet to doznenie toho turba. Aby sa ti ľúbilo. Ale sú tam aj decentné, ako... Bo tam máš také motory, ktoré sú proste divočina. Sú tam ešte horšie, ak mám ja. Mhm. To není to najhoršie, no. Sú tam aj tak prebustené týko, že som musel stišovať ETS-ka. Som zistil, že nepočujem rádio. No,
fantazii o tom jedna věc. Ten motor, keď ideš velice pomalý, tak to zní jako vlak. Rozběhající vlak. Jo. Jo, jo. No, uvidím, jestli do nějakých 10, do nějakých 100 otáčok je to rozběhající vlak. Potom to už je normálně počuť jako motor. Kolik je? 20. Tak. Jo, tak tohle jsem dělat nemohl, tyjo. Telefon v ruce a zároveň jest, tyjo. Ty Slovačisko, jak jsi měl dneska? Dneska už je středa, už se blíží pátek, tyjo. To je dobrý. No, středa, dneska nikoho nemal v práci, ale byla kontrola, takže paní domů došla. Vedúca, alebo teda majitelka. Do Lucu. Takže došla kontrola, tak jsme mali, museli být tip-top, všetci vyobliekaní, kravaťa. Všade poupratované. Hele, a takový ty, jak, já se teď nezapomínám, jak se to jmenuje, takový ty kontrolní nákupy, jakoby tajný, jenom simulovaný nákupy, už vás na něčem nachytali? To nevím, či máme něco takové. A jak se to jmenuje? To má takový název svůj. No, vidíš to. Jako vím, že jsem to mal v Tesku, ale... No, jak jsem to ještě zatím nezažil, to většinou bývají internetové predajně, vím. No a spíš jako to ani nevíš, jako jo, to prostě oni udělají kontrolu nějakou a bývají to. Jako maximálně dojde ti nějaký člověk, ty ani nevíš, kdo to je a no. No to může zjistuje být... od těba, to ne, no. Že jako kontrolné nákupy. No, on je to jakoby právě i třeba z konkurenční firmy a podobně, jakoby. Se dělají takový zkoušky. Jako mystery, no. Mystery, to je ono, to jsem myslel. Jak to napísal out. Jo. A to se mi uniklo, jsem si nevšiml. To jsem právě zažil toho, když jsem kdysi prodával chvíli auta, Borok, tak to jsem fakt měl pocit někdy, že to byl mystery, vyloženě. No a to mám pocit dost velakrát, nebo tak blbou otázky nikdy nikdo položit. Že ani sami ty lidé na to nevedia odpověď. Ale zase většinou také otázky, prostě, které si vždycky někdo něče naštuduje na internete. A dojde otravovat obchodníků, kteří o tom nevědí ani ňo. Tak, jinak zdraví Benito, děkuji za follow. Prvý četáš nový člen Fantasy, nebo teda Fanta klubu. Ale Benito, vůbec netuším, o čem píšeš, když tak mi napíš do Discordu. Na Discordu mě najdeš, když tak vykřičím kdys. Nevím, co to přesně je, co tam píšeš. Jestli to nějaký vtip nebo ne. Ale určitě mi napiš na Discord, jestli to je něco reálného.
ale spíš mi to připadá jako nějaké vtipné a netuším ty poslední slova, co znamenají, takže neřeším zatím. Jo, tyjo, mystery shopy. A co ty, Michaele? Jak jsi se měl? No tak jo, šlo to dneska. A ty jsi teď na střední, nebo kde jsi teďkom? Furt na základce. Ještě na základce. A teda kolika? Osmá třída nebo kolik? Sedm. Sedm? No. Tyjo, sedmá třída, tyjo. Abych se vrátil hned. Věř mi, že do naší třídy bys asi nechtěl. Tak do jiný třídy bych se vrátil. No, mám to si teraz ta škola, čo je, tady nechápeme. Tak, nevím. Jako, jako na tomto streamu musí být slušný, takže... Ale vedel by som o tom rozprávať, akože čo sa deje v tých školách. Tak keď už v škole nie som. No to radši nechceš vidět, co znáš, všechno děje. Tak jako vím, že jsem byl na střednej, takže... Nevím, co se děje na střednej, keď jsem odcházal zo základky, tak vím, co se dělo na základnej a určitě to nešlo nikde k toho lepšímu, takže... Ale Fantasy, můžem ti povedať, jako... Ale dnešní děti zkušají všetko, takže... Přesně, úplně všechno. V naší škole najdeš úplně vše. Co se týká omamentujícího látok. Jo, tož to jako už jsem slyšel, no. Asi některý názvy jsem se rozvěděl od naší mladý, která byla ještě loni na základce. No, to jako na základka a fajčit nějaké malé dětě, tak je krásný. No. Ale to už potom je někde. Někde je zlá výchova. Keď už malé dieťa, čo je na základke, začne fajčiť. A potom nechce vedieť, čo to robí na strednej. Trošku to je právě, že ten Benny to je nejaký vtipálek. Ale když si vzpomenu, my na základce, jak jsme taky dělali bordel, tyjo. Ale jako nekouřili jsme to, ale člověk se tam já jsem nekouřil nikdy. Já jsem nikdy nezačal kouřit. No tomu jsem jí nechce zhrýt. Ne. Cigarety nikdy. Jakože bordel robil jsem aj já, ty kakso, úplně normálné, ale... Jo. Co se robí teraz, tak jako... Určité věci třeba s mírou, no. Když se to nerobí s mírou, tak bohužel se to. No a hlavně jak některé děcka jsou ty vole odporné voči učitelům a některé učiteli jako se chovají, tak jako no. No to taky jako člověk slyšel jakoby s obou stran, jak je to někdy divný. No, tak obě strany můžu za to. Chovanie dětek a děcka potom... No, teda chovanie dětek a učitelia už potom nemají nervy, tak začnou vidět oni. Ale já jsem nemal nikdy problém, takže... Já se nemám čo stěžovat. Ale... V mojej triede sa našlo čokoľvek, tráva, tabletky, ale ja som bol čistý, ja som s učiteľmi bol za dobré,
Keď bolo niečo potreba, tak sa ma spýtali, ja som nič nepovedal. Ja som s nimi ale ako problém nemal s učiteľmi, ale spolužiaci mali vždycky. S každým jedným učiteľom mali problém. Ako ja nechápam. Ja ešte tak na to spomínam, taky si nepamatuju, že by měl s nejakým problémy. Ale proste si to nepamatuju. Ako známky som nemal najlepšie, ale tak ako problémy s učiteľmi som naozaj nemal. Či na základke alebo na strednej. Ale tak to väčšinou býva o tom, jak sa chováš ty k niekomu, tak sa chová aj on k tebe. Takže keď ja som sa choval učiteľom dobre, tak koľkokrát mi ešte oni aj ustúpili voči známkam, keď videli, že sa mi nedarí, tak proste zobrali si ma do kabinetu, preskúšali ma a dali mi o jeden bod viacej. Takže som mal o niečo lepšiu známku. No, ale z toho teďko nejak to ne, Baruška nastoupila prvák. Tak vlastně máme teďko zprostředkovaně, jaký je to pro ní jakoby změna z té základní školy na střední. Že vlastně ty učitelé se k těm žákům už chovají jinak? Nebo studentům už teďko? No, tak dospělejší. A pro ní to bylo, my jsme na střední škole už mali také, že učitelia prostě nás oslovali. Pane, vy... No. Že nám už tak vykali, že už to bolo také dospelejšie proste. Aj keď niektorí učiteľa boli stále také týkať a... Nie som až tak stará. On to si nechceš pridať? Hele, před chvíľkou som zistil, že tam máme 80 už docela dlouho. Tak som dal 85, takže dám 89, a vy mi bude stačiť, 90 dám. Daj 90 a keď sa to bude trhať, to si všimneš. No, nebudeš mať nikoho skôr bode. Jsem měl 94 teďko. A teď už jedu 50. 45, 40. No, ten Benny to mi přitom nějaký vtipálek. Přímě. To je za chvilku se mi vypne tempomat. Že tam není jeden pruh. Já nevím. Ne, nemůžem brzdit. Jo, teď končí druhý pruh. Dobré, už můžem, lebo se mi to rozběhá na dvojkem. Mi to brzdilo. Já jsem si dal ruční řazení, protože jinak by to nevyjelo asi. No, tak já ho mám celý čas, takže. Jsem si pěkně zaradil dvojku a už mi to začalo potom na konci vytěhat, já jsem viděl. Taky jsem podřadil a bylo to lepší hned. Beňo, máte? Máte. Beňo? Ne, já si musím jít pro pivo. Jak pivo, ty nepiješ, ne? No, viděl, ne alkohol. Tak to máš říct pro skoro pivo. Jak pro skoro pivo, je to pivo. Jo, pro je to pivo. To, že je to nealkohol, je druhá věc. Tak, přepínám na automat. Tady si přibrzdím. To si žádný automat, všetko manuálom pekne. Stará doba musíš. Já tady nechci furt cvakat s tím. No veď to je, a čo si myslíš, že ja tu robím? No veď... Čau, kde si? Či odkazuješ, či čo? Nepřišel. No, ja som tady furt. Nepřišel. Som bráchy zdravil jenom. Ne. Jo takhle, já jsem chvilku myslel, že to je brácho Slovačiska. Dobrý. Teď jsem chtěl říct, že to je ten... Kurně, já jsem jmenuji s panem křestním. My měli jsme premiéra, který měl svým křestním jménem. A ani na jeho jméno se teďko nemůžu vybavit. Babiš. Babiš byl... No Babiš, věživá prezviska, to je super s tebou. Babiš. Tyvo, jak se jmenuji křestním. Juraj, ne? Jako Juraj. Ano, je to určitě je to Juraj fantasy, určitě. Je to takový, jo. Šikovný, určitě Juraj a tento. No, tak mi trošku vypad pan Babiš z hlavy, jak se mne křesním. Juraj Babiš. Na konci je jo. No, jsem to říkám dobře, Juraj. Ale není to Juraj. bacha, brzdím, dobrý, vejdu se. Tyva. No.
Mně nic nenapadá. Já fakt nevím, ty jo. Tak ale jo. Ano, nemůžu si vzpomenout, ano. Ej jo, jo. Matěj. Budeš trefat jména, nebo se nebudeš vědět trafit? Matěj Babiš. No, určitě. A já si doprava. Si nepamětaš jméno, ty vole, pana Čápa? Čápa? Čapí hnízdo. Hmm. Čapí hnízdo Babiš. No, já jsem o něm robil referát na občanské. Jo? Mhm, a ty vole, to spisovat a všetko, co si teraz pamětám, potom tak zbytočnosti. A to si čo, ti to nejde? Jo, jde. Andrej. Hele, já jsem čekal, že Jana mi asi nepoví. Děkuju. Jana ho mám moc ráda, Andreje Babiše. Vůbec nechápu, co tím myslíš jako staří lidé. Jako. Prostě mám vymetýno zrovna, no. Jak to je v jedný pohádce. Ten má úplně vymeteno v té hlavě. Pane doktore, vy jste se zase kochal, že jo? Tyjo, už jsem se to... A Benny to pokračuje, hele. Tam mě asi nahlásí na SCS, jakože nechci s ním spolupracovat a jakože mi zakážou hrát hru Euro Truck Simulator a budu... A nebudu to moc hrát a budu plakat. Mám ho bloknout? Ne, to je dobrý humor. Po vodě. Po vodě, já mám smysl pro humor. Ne, mi povedz tam auta, bo jdem na Twitch moderátorovat. Dobrý, hele, zatím dobrý, hele, píše slušně všechno. Alebo povedz paní Janě. Co jsem myslel, že v této firmě jsme byli na začátku, keď jsem tě spoznal? Vole, to nevím. No to si, to, ty si to už nepamätáš, ale ja si to pamätám. To tu bol ešte ty kokso... Janis. Janis, ten bol double a s nízkym navesom. A ešte jezdil... Ten... Pavel jezdil. Pavel a ešte jezdil... Housenkar, bol jak sa volá. Téčko? Ne, aj Téčko tu bol, ale ešte jeden tu bol. Teď mě nevím, ale... Pepenos říkal Petros v té době možná? To ne... To já už vím, Slávek je housenkář. Slávek. Slávek. No. Vzpomněl jsem si, ale dobrý. Asi nebylo dobrý, to Slávek viděl a ne. A nespomněl bych si. Tak. Nebudu se asi komplikovat život teďko. Tak, když nám Slováci dojde Babiše, tak my jim dáme Fialu. A je to smutný, ty, všichni vsázeli na Fialu. A úplně tak to nedopadlo, ty. To by ztratil drift ten člověk. Kurňa, to tam dva ty bedny. Čekal mi tam to. Já jsem to čul, ale zkusil jsem to. Uznej mi to. Uznej mi to. Můžu to ještě couvat. Nemusím, ale dobrý. Za tři, ale dobrý. Ještě bude Jana kandidovat. No, musí začít, jo. Teď budou možná evropský, ne? Nebo jaký volby? Můžeš natrénovat volby? Kámoš to kandidoval na prezidenta. Si znáte Miloše Knora. Spolu hrajeme hokej, tak jsem chodil na hokej s kandidátem na prezidenta. Než to zabalil. Tak. Tak jo, Michael, hele, my končíme. Dobře. Díky, že jsi na nás počkala, takže čau.
Dobře, dobře, no tak já jdu, čau. Ale čau. Hele, tak, takže to, takže vyberám něco dalšího. Jestli chcete. Michael, ten už se s náma rozloučil, ten už s náma nepojede. Přesně. Až bude jenom fotit. Můžeš jako dron lítat za náma, hele. Že jo? S volnou kamerou. Schválně, jestli ti ujedeme, nebo jestli nás pohlídáš celou dobu. To by mohl být dobrý experiment, hele, s volnou kamerou lítat za konvojem. To možná někde udělám, ty nějakou zakázku takhle. Nechám auto v garáži a budu lítat jenom s dronem za vámi. Tak, a Valentina. Já tady mám nějaký Christiansen, tak nějak. Ještě tam dám trošku víc Valentina. Počkej, to jsem trošku netrefil. A nebo Linköping, nebo Helsingborg, Ventspils. Co dáme? Já bych dal Helsingborg. Helsing, jo. Tam vidíš hell, viď? Ty v tom vidíš peklo, hell. Helsingborg. Přesně. Sice tam chybí jedno L, ale to tam dopíšem. Z jaký firmy pojedeme, jestli z Renard nebo Tasty, kde jsme? Mně se nabízí jenom jeden, z Renardu. Co LT, pojedeš tak ještě? Ještě nevím, jestli pojede Alt. Slovačicko ten už nejde, myslím říkal. Ne, s cigaretama jsme řešili jenom, že jsem nikdy nekouřil akorát, no. Pojedu ještě Alt, super. Ještě nějaký mám. Čo fantasy, které dáváš? Hele, dal bych Helsingborg a já si 3 minutky pauzičku, jestli můžu? Ne, tak já těž odskočím teda. Ale povedzme Val Helsinki, ale to nemá. Hele, já ani nevím, kdo je Benito, ale vypadá to trošku jako nějaký vtipálek. Helsinki. Takže nevím. Tak jo, tak já mizím na chvíli. A počkej, co jsi říkal? Helsingborg, no jestli máš. Jsem mal Helsinki, ale Helsingborg nemám. Tak to ještě tak dohodíme za chviličku. Už mám. Máš? Dobrý, tak jo. Hey.
Tak, jsem ready. Šel na Slovačisko, myslím. Slovačisko ještě, ok. Tak. Hele, Janí, asi mu ani dárek zatím dávat nemusíme. Psal slušně. A bral jsem takový humor určitý. Jinak by psal nějaký hlouposti, tak bych tě bylo poprosil. Nějakou pauzu pro něj. Tak, teď ani nemůžu stojit z té nabídky, aby jsem o to nepřišel, tu zakázku. Ty máš, Michael, víš, tu zakázku asi? Simborgs. Jo, teďka ta z toho Renneru zmizla a mám to jenom z toho NS Oilu, ale dojedem do stejného cíle. Jo. Jo, Jani, děkuju, děkuju. Zatím je dobrý, že jsme ještě úplně nepotřebovali řešit nějaký problémy na chatu. Možná jednou jsme řešili jedno čovíčka. To jsem musel rychle butnout všude. Ale když jsi v té 7. třídě, už máš představu, co chceš dělat? Ty jo, vůbec netuším, ale přemýšlím jako něco se dřevem, víš, nějaký třeba truhlář, něco takového. Jo, on je pravda, že to, no, že většina se rozhodne až pomalu, vtedy více pomalu. Jako znám nějaké takový, které ještě do teďka jako nevěděl, co by tak byly. Netuší, viď? Já jsem jako věděl, co bych chtěl dělat, ale neměl jsem na to úplně známky, takže jsem na to musel jít obklikou na to, co jsem chtěl dělat. A obklikou jsem se dostal to, co dělám. A na co jsi chtěl? No, protože já jsem chtěl dělat s počítačima. A vzal jsem to úplně obklikou, brutální. Tyhle. Takže jako přes, přes auto a kyrníka, přes strojírenskou střední školu a vlastně s tou motoritou vlastně jsem si vystačil a teď dělám ajťáka, no. A tím, že IT začínalo v té době, kdy jsem vyšel ze střední, tak vlastně jsem se chytil toho prvního vagónu, co jel, IT, a už jsem se tam držel, no. A jako byl to můj koníček, takže to bylo, o to bylo lehčí, no. Ale fakt obklikou, no, to jako... Benito, jak se jmenoval ten borec? Benito něco. Benito pomlčka něco. To asi vidím tamhle. Jmenuje se Benito potržítko Tucoliny. Jako Fantoci a Benito je docela takový jako italský úvoj. Benito Tucoliny. Tomuhle Benitovi, že jsem někdy dával bán. Nevím, ale... Tak, na Slovačisko tam si dal ještě cigáru, určitě, hele. Že jo. Že jo. Nebo si dal něco lepšího, a ne, no, bude mu ouská silnice ještě. Jo, ty... alkoholický s nealkoholickým. Jo, veď. Koukal, Birel. Birel asi není pivo. Tamhle viděl Plzeň, tak to je pivo. Přece si je udává Birel, to není pivo. Hele, jo, to byl tenkrát ten. Ty kráso. Dneska mám dobrý den. Byl, jmenoval se jako postava Rambo. Rambo. Rambo dostal ban. To byl ten Polák, ne? Co jsem jezdil? Jo, jo, asi to byl Polák, no. Hele, Horálka, vidíš, ten taky, no, asi. Horálka taky dělal nějaký problémy. No, vidíš to? No, počkej, s Rambem, ale jsem mluvil anglicky, takže to musel by být někak jinak. On se jmenoval nějak Rambo Transpotik a mluvil normálně špatně česky, jako by, nebo... A byl to asi fakt Polák, možná. Horálka MC, nebo jak se jmenovala.
ten boural ostatní, no. A myslel si, že to je sranda. No, to ono, tam taky skončil. Když to, tady ty špatné věci já zapomínám. Selektivní paměť, jo. No. Jo, byl to mladý kluk, no. Tak, když jsi v 7. třídě, tak seš kolik? 13 je? Asi 13, ne? Co to byla? Mhm. Jo, jo. No, mám senátora, tomu je 11, jako teďko. Takže... Jo, to je ten s tím, co jsi hrál Destiny, že jo? Jo, jo. Na to si vzpomínám, myslím nějak, jo, jo, ty jo. Vojta, tam já se o víkendu hrál, jsme spolu hráli Minecraft znova. A mi to bavilo, ty jo, jsme hráli ve dvou lidech svůj svět. Jsme tam stavěli barák. Začali jsme jakoby stavět barák a lovili jsme zvěř a takový. Ale mi to bavilo, to kraftění tam. Jo, jo, tak Minecraft zabaví každý, že je taková hra pro všechny. Ale je to divný, ale tak prostě hra z kostek a je tak vymyšlená dobře, ty jo. Jo. Taková. No slova česká. Já už jsem se asi usnul, ale. Konečně. Jaký bylo pivko a cigáro? Chystal jsem si jablčka. Jo, ty mu říkáš, že jablíčka tomu říkáš. No ne, já jablíčka. Mám ti ukázat fotečku? Ne, věřím. Jsi mokrát. Já ti věřím. Tak ty jíš telefony, jo? Jablíčka, jo? Ano, je plaky. Ale? Ne, lebo... Nemám poslední spojku, ale to mi to nejde. Ale spojkaři, máš připravený Helsingborg? Já už mám zákazku vybratu. Počkej, jo. Já už si jdem preto. Jo, a Eld teda asi taky bude mít nejspíš. Jo, všechno máme to jisté. Tak berem a uvidíme. Uvidíme. Ty máš taky z Renaru, Slovačisko, zakázku? Jo, jdem tam. Začali hnit jablka, tak jsem to musel očistit. Antozy, vím, že keď jsem nastupoval ku tebe na streame, tak jsme začínali, myslím, že tu tak dole. Ty jo, tohle fakt bude. To byla moja prvá jazda s tebou. No, ty jo. Už to tak nějaký pátek, ale. Jak nějaký pátek, to bylo minulý rok. Pardon? Jo. Teltík, dobrý. Au. Dobré přistání na měsíci. Stejně jako ten kamion, co mám, tak když mě někdo někde potká, tak si musí říkat, hele, ten začíná hrát ETS, ten jezdí tak týden. No. Hej, proto si potom dodržuje odstup od těba, přeci. Jo, jasně. A len dobré robí, jo? Buď někoho vytlačíš, ty vole, v zátačke. Ale prosím tě. Jak se mi to udělalo už dost velakrát a hlavně minule si ma tak vytlačil, že jsem zostal stát o stup. Ale prosím tě, to musel být někdo jiný. A potom se udělalo to, že jsem já těba zastavil, lebo ty si drcel do lava, si si ma nevšiml. No, asi jsi tam byl v mrtvém úhlu. Hele, kde dáme sraz? Kde jsme, kdo jsme? Já bych dal jakoby...
Okay. Já bych jsem dal zraz o Helsingborgu. A tam asi nejsme. Já tam jedem? Tam jedem. Mě zblbnu teďka. Počkej, Horálka byl takhle drsnej při hovoru. Jaký? No, Jana píše, že to ne, že s ním telefonoval s Horálkou a že říkal, že má nějaký komplexy kvůli tomu, že nemá přítele, a když zjistil, že má přítele, tak tvrdil, že ho dokope. Tak, no. A on byl svůj, no, Horálka, takový divoký. Tak, tam je vidět dva zelený body na mapě za mnou. Ještě mi asi chybí třetí, ale jsme všichni na místě blízko. No tak možná, mu vynadal určitě, kajem určitě, buď vynadal, alebo položil. Albo zavolal na policiu. No, myslím si, že hodně rychle zavesil, no, taky. Asi jedem. Čtvrté je tam někde, bokem, připravený. Mám jít zase první, mám to nejrychlejší jo? Auto. Nejrychlejší auto nejezdí první. Ná, boha. Tak. No Scania nemá výkon, Scania, ten Renault nemá výkon, jak má šestkovou. Hele, Jani, myslím si, že Horálka zakoktal a zavesil. Můj typ. Nebrzdí! Já nebrzdím, to samo. Já nemusím brzdit ani, aby mi to nejelo. Já též ne, stačí mi nabúrat do tvojho návesu. No vidíš to. Nějak se nám ztratil, Elf. Myslím si ale, že jede za námi. Hlavně prosím tě, nezastavuj v kopci. Ale dvě žlutý čáry ti nestačí na to, aby si jako se držel za mnou. Ne, ale tak je to někdo zapíkně ty vole na... Ale prosím tě, nedramatizuj to, tam jedem. Tě tak vytlačím, jestli máš slabý obzor. Prosím tě, uděje se to, co se udělalo s Rambom, ty vole, v ATS-ka. Jo, viď, to si pamatuju taky. A vůbec nevím, koho jsme to tlačili. Ježíš. Mně se tlačili Ramba, ne, myslím. A mě taky. Vůbec si nepamětáme, vůbec se neudělalo to, že Phantos musel být tlačený hore, lebo nemal no. Slabý táč. No tak. Já měl pár jo, je Phantos jel přede mnou a pak jsem jel já bych to věl a Phantos se tam pak zasekl, si pamatuju. Tak já měl úplně základní auto nějaký, vůbec nejel. Nějaký kolega z firmy jel, ale teďkom, taky měl srdíčko. Určitě nějaký firmní kolega náš. To je starý kolega dneska na silnici. Yeah. To je kolik je? 10. Mandozi, ty chceš jít stále doleva, alebo čo? Proč? No, že blikáš doleva stále. Jo, aha, pardon. Alebo to je jako na zmatení mňa. Jo, aby si nepředjížděl, víš? Je, to se vám ještě, to se vám ještě nevyprávěl. Normálně... Tak předběhněm zprava. Normálně to mi zablikali hasiči. Těm majákama svýma barevnýma. Jsem jel do ulice a viděl jsem je, že jedou z druhé strany ulice a my tam máme jako stání z jedné strany, takže se tam dá projet jedno auto a ty auta v podstatě byly jako překážka jejich. Jako já měl přednost. A jak jsem je viděl, ty policajti, ty hasiče, říkám, si je prohlídnu, nějaký pěkný trak, ne? Tak jsem je problikal, oni je problikali, a jsem je problikal znovu, ať jedou. No když takhle se ke mně blížili, tak dali majáčky jenom jako světla. Říkám, tyjo, to se mi ještě nestalo. Byl pozdravený hasičem. Dobrý, ne? Taková radost malýho dítěte. Ale komu, no? Ano. To jako, čo, občas člověk musí mít radost jako děcko. Přesně.
Jo. Takže jo, takže... Když mu Kaja řekl, že ho chce rozkopat, tak prej couvnu, že prej nechci, to jsem neříkal. No. Ale tak mohu ještě zůstat být frajer i po telefonu, ne? Vrát si na tvrdáka po telefonu, a to už jako se člověk netroufne. Tak, žádná průjezdná není? Kde jsme, v jakém jsme státě vůbec, tyjo? Pravé. Pozdě, to už nedám. Já vůbec nevím, kde jsme, tyjo. Pravé byly úplně prázdné. Takže fantasy na konci, no okej. Okay. Je, yeah, chci být na konci. To už vás možná ani neuvidím, ale teďko, za chvíli. Já dám 70. Ty jsi pomalil určitě úplně na nulu. No jistě, jsem stál. A ještě jsem chtěl pojet. To se budeš dlouho rozbíhat. Jo, my jsme jeli z Oslova, jsme vlastně jeli víc. Oslova, jdeme do Malmö. Bo Helsingborg vlastně. A to znamená, to je jenom... Takže z Norska do Švédska, jestli se nepletu. A teď jsme už ve Švédsku, nebo nejsme? Asi možná jo, ne? Myslím, ještě ne, ne? Ještě ne? Hele, čeká, už se to musím zkusit. Čeká ten nula, šup a jedu nahoru. Tohle jsem si dlouho neudělal. Ten mostní, ta konstrukce je dobrá. A to si potom se chceš zaradit na prd? Možná bych zůstal vzadu, hele, pro změnu. Ale nevím, no... Já nevím. Jako brzda bych měl možná být vepředu. Tak aspoň kousek pojedu vzadu. No podle Fantos pravidel by si mal být na prvom místě. Já žádný pravidla neznám. Já hej. Ty znáš nějaký rules? Ne. Ano. No, já jich dodržím od začátku, co jsem s tebou. Žádné předběhání. Jo, to je rovný. Zatím jsem tě nepredběhl. Ty jsi zastavil. Ani cestu do Vojtu Čeru jsem tě nepredbol, len jsem se dorovnal s tebou. No, v pořádku. Tak mi neříkám. Prvé pravidlo, vždycky si vravil to, že ten, kdo má nejméně odseček, tak vyberá zakazku. Tak pravda. Bylo další pravidlo, ten, kdo má nejslabší ťaž, tak to jde jako první. Tak je pravda. Další pravidlo bylo nerobit bordel. To je pravda. To stačí, ne? Už je dost pravidelné. Nevím, ještě z něho si určitě hovoril, ale už si to nepamětám. Nikdy, že jich nedodržíváš. Nechovat se jako Rambo? No tak to je to, co nesprávat se... Správat se normálně, to je to pravidlo. Alebo teda správať sa v rámci množnosti, nejazdieť proti smere. Nerobiť problémy. Zdravím Lorda. Lordo, zdravím. Lorda tam máme, královskýho. My sa nám tu doťahuje, jo? Vedu. Hele, teď vás přejedu, hele, teď vás přelítnu jak vítr, obou před váma hned. Nej, koľko máš, 90? Na 72 jedu. Já vás přelítnu. Já mám 70, takže můžem dotáhnout normálně na 90. No, nějak to nejde. Hele, já ani alkohol nepiju za jízdy teďko, protože nemám. A v reálu za volantem nikdy. Fantasy, len sa priznaj. Nie sú to policajti určite. Vôbec sa nikto neodpočúva. Ne, nikdy.
Jezdí polovička, když piju, tak je řídí polovička. Jinak, Lorde, to víš, že si tě pamatuju stále. No, Lorde si pamatám i já. No jistě. A to nebylo až tak dávno. No. A já mám pocit, že tu nedávno nakouknul, ne, Lord? Bol tu. Nedávno to byl. To právě se mi zdá, že nebyl to tak dávno, co to bylo naposledný Lord. Minimálně ten nick mi něče hovorí, takže... Hele, klidně se přijde na Discord. Jo, klidně, hele, klidně můžem pokecat. Lukáš taky takhle chodí vždycky jenom na pokec. Takže Fantozy chceš jít dopredu? No, dí vás přelítávám, ty to nevidíš, jak jedu rychle? Krása, jo. Co jsi si dal do toho DAFA 760? Já? Počkej, mám no. DAFA? Mám DAFA. Ne, mám to... To jsi za nejspítal. Kristušaj. Fantozy, víš, jak zjistíš, co máš za... Kouknu na volant, ne, když jsi to udělal. Ano, koukneš na... To jsem právě udělal, že jsem si mrknul na volant. Mám DAFíka, no. Hele, a mám tam to, co tam bylo, asi 500 nějakou. Hele, Lord se ptá, jestli ještě půjdeme zakázku. 260, kolik je? Tak já nevím, takže bychom to pak... To záleží na fantaziu. Na fantazii. Ještě jednu dám. Není unavený. Ještě jednu dáme. Na zetro pracuji nemám, takže já můžem... Kudně aj do celej, do pomoci. To já asi zase úplně nemůžu. Hele, Lord pojede s námi. Tak OK. No minule taky ne. Když jsme jeli v pátek tu Forza Horizon, tak bylo 11:30, ne? Já už jsem jako přemýšlel, že už bych to zabalil. A on se tam objevil ten, ne, Janomet. Z 11:30 byla 1 hodina, ne? Jakože jsme skončili v 1 hodinu. Tam to zjedeme nulová. Yes. Jana taky nepracuje zítra asi. Je. Tady zdravím manažerku a... Brzdil jsem, jo? Brzdil jsem. Já jsem tady zdravil manažerku a jak se sem všim zatáčky. Ale už jedu, ale už tvrčím zase, plnou rychlostí. Já se do kopce zabrzdil, toto je... Já jsem se nevykotil. Čau, Lode. To jsem já, jenom mám jináčí nick už. Ale podle hlasu mě poznáte. Jo. Horalka, že? Horalka. Jo, Horalka, kick. Já počkej, alt-up. Takže Jana pracuje, ale může si přijít do práce, kdy chce. Ty. Já chci taky. Ty vole, takovou pracu máš. Já chci taky. Já taky můžu přijít, když chci. Já můžu, ale já slova Česko tam mám stejně. Já můžu přijít v 7:30 nebo ve 8. Alebo nedojď vůbec. Nebo můžu přijít ještě dřív, hele. Nemusím 7:30 až, můžu už třeba v 7. No, to si povedz mi, co si pil zase, ty vole. Vodu. Šávu. Proč? Vodu. No chodíš do odstavného. Jo, takhle. Čo dobrého si mal zase? No, mám nějakou šťávu dneska jenom. Čučo, už jsem dopil likéreček. Ale páneček mal likéra. Hele, měli bychom asi bránit Janu, ty, něco tam křičí Kájo. Už mě zase otravuje sušenka, ale... Nerozumím úplně. Nějaký tajný kód asi. Fantozy. No. Co jste jedete, kam se mám portnout a počkat? Helsingborg. To je v jakém státu? Schwerige, Švédsko. Je to kousek od Malmö. Malmö.
Je to na vrchu. Po prípade si daj tracker MP mapu a napiš si tam Fantoze, nájde ti ho to rovno. Ja tam mám jeďko mapu na tom, na streamu, víš, tak sa môžeš podívať. Jo? Jdem sa na stream, na to bude. Hele, už jsem úplně zapomněl, jaký to je, když ten volant začne vibrovat kvůli té čáře krajní. Já už vždycky Fantoze najdem přes tracker MP mapu. Ale už jsem úplně zapomněl, jaký to je, když ten volant začne vibrovat kvůli té čáře. Jo, přesně tam jdem. Jdem přes... Někdo má zaplý repráky asi. Místo sluchátek. Dám si sluchátka. Já jsem se znamená slyšel, ty jo. Říkám, co to je za divnýho týpka tam mluví. Fantazuj mi to brzdí, mě to nebrzdí. Já nebrzdím. Máme tu double fantasy, ojoj. Beňo? Beňo? Chce někdo? Beňo, Beňo. To je jako volání o pomoc, jako že chceš? Já si... No, ani asi nemusím, ale cucnu si. Já si to zastavím. Já už tam má konce satana, víc to sušenky teďko. Jeď. Čekaj, schválně vytočím. Čekaj. Trojku vytočím schválně. Fantazí, máme zakazané slovo. Cože? Aha. Prečítaj ho. Nemůžu ho přeci. Prečítaj. Je to taková dobrá tekutina do... Přečíst to, jo, větu. Ale nevím, jestli to je nějaký vzkaz pro tebe slova česko, ale tam odjď satáň, satan, choď preč, satan, choď do pekla tam, kde jsi bol. No není to asi na Karla. Tyjo, začal by pršet, to mi ještě nepršelo dneska. Kdo nám chybí? Tak kdo mám u toho auta? 100 metrů od nás. Za budovou. A tamhle. Jo, tamhle. Můžeme asi jet. Tak jeď fantasy. Snažím se. Polčisko je taky. Tak já se musím dát. Prostě radši si přijdu na to jak. Počkej, asi tady to. Ty jo, má tři stěračky. Jo, ale tak jsou to prej slovenský memy. Slovenský memy, to je nějaký ten... Ale vůbec... Ne, to jsou Slovensko určitě. Ale vůbec neznám memy. No. Já mám trojku, já bych, bych možná mohl přeřadit na automat aspoň. Mohl by si. Já jel furt na trojku vytočenou. Jo. No to by jo. Asi taky jsi zpomalil. Já jsem nespomal, já jsem se pomalinko zrychoval jenom. Pomaly si zrychoval, asi já jsem nestupal ani na plity, vole, a začal si mi cuvat do... Jo? Já o tom nevím, ale... Asi vítr, hele. Asi vítr. Ale doslen. Tak, že kolik to máme? Máme to 150 kiláků. To je kolik? 10 minut do cíle? A tady mám teď ten odhad vidět. Aha. Ale tak tady na Slovensku odnáší ze záchoda kucí. Teda. Ze záchoda odnáší kluky satan. Tak. Trošku jsem zamotal celý. Já v Česku čo? Nevím. Tady, tady asi satan nechodí na záchod. Nevím. Se líbí ten pes na té palubovce, jak tou hlavou dává, tyjo. Nejde bomby s hlavou. Ale mají umí krouži hlavou, když mu tak nějak pomůžu. Čekej, zakruž, tak.
Já mám minihru normálně VTS, kroutil hlavou psem. Nebo psí hlavou. Ne. A nebudu udělat ano, tyjo, to neumím, to musím asi brzdit. No. Mám brzdit slova Česko, abych udělal ano se psem. Začneš brzdit, mám mu nohu na pedál, musím, že reakce vyvolala velice dlouhá. To si já jsem tady nebyl hodně dlouho, že? Nebo jako volal jsem s váma, ale nehrál jsem. Nejezdil jsi, no. Minimálně myslím, že jsem byl... No má neumluvený hodiny, to je jasný. Se pak musím malinko přidat. Ano, si musím ti povedat, že dneska ten stream kratší byl velice dobrý. Tolko věci jsem se dozvěděl, velké věci viděl. Hele, já jsem byl rád, že jsem tam neměl něco nevhodného potom, když jsem to zjistil. Celý tam pustil něco nevhodného, tyjo. By dostal banána, ty, ještě na Twitchi. Ale to rozumím, tyjo. Když já jsem ještě nedostal banána za to, že pouštěm rádia z ETSy. To je zajímavý, no, že jim to nevadí. Jako píšu mi stále na to stěžnosti. Jako píšou? Ano, normálně mi dojde vždycky správ po Twitch, po tom streame, že vo vašom videu, teda vo vašom živom vysílání boli zaznamenané hudba alebo zvuk s autorskými právami. Ale nedělej. Jo, ale nedávaj bubu, příště ban, nedělej. Ne, bubu mi nerobil, ale píšu mi to, aby som bol informovaný a že by som to mal odstrániť, ale tak ako ja nehodlám riešiť to, že im to vadí. A ty tam nenecháváš v archivu, víte, videa? Ja to neviem, či to nenechávam, ale ja si to archivujem v počítači, keby sa udiala nejaká pekná vec, že dostanem buď jabar, alebo sa mi ujde nejaká vec, takže teraz si tiež nahrávam, takže... Já tam si jako z pohledu, že kdyby si to nechával jako archiv, tak oni by ti toho vymazali, ten zvuk. Může být. Jo, protože já když jsem měl někdy nějakou muziku na licenci, tak normálně to mazali v tom archivu. Dělali ti tam mé pomlku tichou na tu skladbu. Má Gamekeepers, točí video, teda Twitch stream. To... Si poviem ti, že riadiť volant z mobilu v ruke je velice ťažké. A s čím v ruce? Mobilom. Ja som to... Teď som to pred chvíľkou dělal v pohode. Ach jo, pritom je zjabka ešte. No to už je blbý, no. Už potrebuješ ruce 3, no. Ale mořátko, ty. Nikdy se hned vykoupal. Támhle trajek vzadu. A že to nejsou špačkové na tom, vidíš, na tom autě slovačisko. A ještě raz, čo? Ne, říkám, že na tom autě nejsou špačkové, to je škoda. Má tam moc bílý břicho na špačky. Jo, on si zatrup. Tak, Jana nám tam dala potom ještě odkaz na dávku slovenskýho meme. To je něco pro těba fantasy. Ale já nevím, já. Sice mám něco jako Instagram, ale memy vůbec neznám, jako. A to bych asi musel mít spíš třeba ten, takový ten bývalý Twitter. Čekaj, ale musím počít. Doprava. Nie doleva fantasy, ani v středě. Už jsem tam. A už jsme v cíli, jo. Tak, poděkujeme Lordovi, že na nás počkal a končíme. Tohle ten vtip už jsem dneska někde slyšel. No, já taky nevím.
30 km do toho, Helsingforku. Já jsem brzdil, vážně. To se takhle to nebrzdilo. Mě je mokro totiž. Mě je sranda, že mi to brzdilo mě. Ne, mě prší, takže já mám mokro. Ne, taky. Mám sliky na autě. Abych měl menší spotřebu, Benia. Menší spotřebu tekutiny nějaké, já jsem neřekl vůbec zakázané slovo. Antazí, těme už musí druhý úkol zandat, Jana, ty věc. Ty už máš druhý Terezo. Jak si můžu na tohle, slově, na tohle slovo naběhnout? Jak se na ně můžu naběhnout na tohle slovo, tyjo? Kvůli slikům, tyjo. To nemyslíš. A to zjde, ahjaj. Já, že Jana má další bod, který může nějaký kopr fantaziou. Nepříjemný. Já bych třeba dal, že mám zabít 50 psů ve Far Cry. A do hodiny. Mně se náhodou líbilo ta Far Cry, tyjo, to si zase zahraju. Mám to zjel, víš, že ty úkoly si nevyberáš ty, ale já na těch vyberu. Já jenom napovídám, hele. Hele, třeba takovýhle lehkej strojce přede mnou bych mohl odvést někam. Lehký. Ano, s tím dafom určitě. No úplně, úplně nejlíp. Tak, těžký parkování, to se mi líbí, že těžký parkování a jde to v obě takhle hezky. Jdeš blbě, Michael, jestli to máš na stejném místě. No, to mám tady na těžkou. A škoda, mi nevyšlo. To si ti vysmíju, ale to nejde. Zazelená je. Tak. Ježiš, teď mě něco projelo nechutně. Jo, prý jsem dopadl, tyhle. Věci, který, na který se nám vzpomenu, se nespomenu, a věci, které nemám říkat, říkám, tyjo. Tak jo, tak, asi už neprší, ale kouzlo nějaký. Takže když neprší, tak můžu si dát péčko. Abych jsem přestal, abych přestal stírat, ne? Já to mám na péčku, já to tady nemůžu. Já, Lord. Může to zhrát. Kdo to tu má ten modrý ťahač? Lordík a modrá skanča. Takže co máme? Auto... Bělého Dafa, modrého Scaniu... A divný auto se... Myslíš to auto s prostým logem, jo? Jakým s prostým logem? Neříkám... Moderné logo. Neříkám prostý, ale s prostý. Teď s prostý. Ale to není s prostý logo, to je pěkný logo. Já nevím, že se ti nepáčí na koso štvorci, to je pěkný tvár geometrický. Je to krásný král. Tvár, teda. Tak jo, no, nějak se nás uzběrá, ty kokso. A co Eld pojede ještě? Takže už jsme v pěti teďko, ne? Jestli Eld pojede ještě. No. To je to bomba. To se nedá vypnout. To se nedá přestat jezdit teďko normálně. No, takže když tak to vydržíme do dne, tak Fantos bude jazdit. Ne? Tak to takto to potvrdím. To bych trpěl v práci, ale... Hele, to bych uměl ale dobře anglicky, že mám hodinu angličtiny zítra. A to už bych měl ten jazyk tak zblblej, že bych mluvil anglicky, tyhle, přirozeně. Bych tam vymýšlel slova nový. Chci mi zaspět do Jokpingu. Nebo chci mi něče dlouhšem. Pak je tu Sheffield, to je podobný, to je přes vodu. A je to přes Dánsko. A skončíme v protisměru, ale to je vůbec zajímavý, ne? A i ta trasa nebude moc dálnicová. No, tady ta sebe dálnice dost. Přímo úžasný tvar. Do Sheffieldu? Jak chcete, kluci, mě to je jedno. Ten Sheffield klidně. Jo, tak dáme Sheffield. Tak Eld asi taky. Tak dáme Sheffield.
Tak, kdo se ještě nevyjádřil? Michael se ještě asi nevyjádřil? Co? Já jsem řekl, že jo? Jo, promiň, takže Lord se nevyjádřil. Jo, ať je musíš, ať je musíš. Já tě slyším jak potichu. Hudry, hudry, mám tě potichu. Tak, jsem tě trošku nabůstil, tak na to nebyl jsem moc. No. A to si při mě asi pridej. Tebe slyším dost a furt, tyjo. No tak já se tyto slyším. To bylo zprostý, já vím. Budem hovorit, a keď budem moc. Hele, mi to neposlouchá, ale... Miško, potřeba bys ovládla Eurotrucky chvíli zase. Ty vole, Miško... Fantasy, víš, jak se nazývá to, čo se leje do kamionu? Naftalin. Počkej, ty, já to mám rozbitý teďkom. Hele, ty krása. Tak tomu mám se za technické problémy, to se stává jednou za 10 let. A dneska je ten čas? Ty jo, myslím, že to bude fungovat jako na ten volant. Volantovi jsem řekl, že dneska ho nepotřebuju a začal fungovat. Tohle to je nějaký celý nějaký divoký. Jo, fantazí, keďže mám 17 000 bodíků. Máš tam někde po ruke šiltovku? Mám, ale nemám funkční kamion. Tak si ho nemůžeš rovno nasadit. Nic nevidím ještě. A už jo. Chceš se párkrát napít? Ne, dobrý. Tady, když jsem ve stresu, že mi nejde hrát, tak tady budu dělat to, ne, Spartakiádu. Možná bych se restartovat, jo. Situace těžká. Janě, prosím tě, spočítej mi ty úkoly a udělej mi jednoduchý sumář, co mám dělat. Já potřebuji jako ščotku. Ty kráso. Proč to dělá? Já tě hrozně blbě, slyšet. Jako slyším tě docela nahlas. Rozumět, korejím. Rozumět je blbě taky, no. Hele, já budu se restartovat hru. Takhle to nefunguje, takhle to nepůjde. ETSka, ETSka, zlobí tě. Ne, pro tentokrát to není. Pardon. Holland. Ale je to ETS. No, a dlouho to neudělali, jako tady tu takový nepořádek. Jo, jo, zatleskáme. Takže, Janí, děkuju. Kšiltovku jednu, naštěstí. Kdyby byly dvě, tak nemám dvě hlavy. Protáhni se. Jedno točíš dopředu, druhou točíš dozadu. Jo, takhle, Lord teď píše, že se připojí přes mobil na Discord, aby jsme ho lépe slyšeli. 8x pětě? To dáme možná i víckrát. Máš tam něco za 5 bodů? Za co? Za 5 bodů? Já jsem říkal, že to musím zdražit, hele. Ne. Je. Tak šup. Slyšíme se teďka líp, slyšíte mě? Jo. Je to, jo, už jo. Je to better. Já jsem ho, nevím, v mikrofonu na všech hrách normálně funguje, ale prostě vlastně Discord, tak tam se seká, neslyšel mi hrovky, nevím. Aha. Tam to nějak špatně. Dvakrát to už jsi psala, dvakrát protáhneš se, to tam máš dobře ani. A
jednou se narovnej. Mám lehký problém, nemám tady tu zakázku, co máte vy. Já taky nemám žádnou zakázku ještě. Po případě obnovuji. Postupně. Jo, počkej. Po případě, jak se to neobnoví, tak si najdeme všetci, aby jsme to mali. To bylo. Co to bylo? Sheffield. To problém není. Sheffield. A Valentin to byl vlastně. Teraz nepočím vůbec Elfa. Ano, teda, ak někdo něco hrobil. Taky jsem někoho slyšel blbě. Ale skoro jsem, no Elfa mám normálně na 100%, takže... Hele, Valentina nemám, ale vezmu si ještě jiný Sheffield. Ať to nekomplikuju. Ano, moc to skopíruj, ne? To ještě skopírovat. Kopíruje to nechceme, lebo chceme splnit ten Valentín. No. Jo, vlastně jo. Fantozy, ale to není Valentín. Napiš si to. Já vím, no. No, já nemám Valentín Sheffield. Budeme hledat, já to ještě nemám zapnuté, takže. Tak jo, tak počkej, takže. Ale obnovit. To máme všetci. Jo. Obnovit. Já tady mám fotku Karsvejanu, tak to mám tady tři zakázky, ty valentínské. Takže Fantozy, ber si. Kerlais mám taky, ale Sheffield to. Sheffield, je tam Manchester, Liverpool. Kerlais, to se mi tam nabízí, ale Sheffield, no. Taky se mi nabízí jenom Kerlais. Já jsem musel se čekat obnovit. Já už to mám víckrát, ne? Třikrát, sakra. Jo. No to tu mám ty vole zákazku z 2450, ale to asi nechceme teď. Ono teda nás to navedlo, nás dva do Malma s někým, takže jako z Malma jedeme do toho Sheffieldu. No, my jdeme spolu, no. Jinak až teď by došlo, že slyším auta. Tududum. Mě to stále netlutěhuje do Karsil. Hele, já nevím, no, co, nedáme tu Kerlais, nebo tak se nečte. A nebo Kiel taky, no. Ten tam lítá furt. Do Kielu pojedem. Do Kielu. No půjde, můžeme jít do toho Kielu. Já ani neřekl bych sekretářku. Ta tvoje funkce je mnohem důležitější. Sekretářku. Třeba si, Janí, ještě si třeba vypýtať honorár. Asi dostane tady někdo mute, slovočisko. Taky lé rady. Jež, já jsem klikl začít zakázku, nechtěně. Počkej, já to vystřelu, kde se pryč. Tak co dáme? Dáme Kerlais nebo... Dostaj mute na Discordě, ne? Keď mám největší právo. Ti je odpářen asi. Počkej, ještě stále si nepridal ty... Pravidla na Discord. Aha. A nedal si mi ani právo na to, aby jsem to mohl vytvořit. Já jsem se ani nepodíval, ty ještě se přiznám. Ale už se snažím jako něco začít zase dělat, ty jo. Tak ono stačí mi dať pravidlo, tyto práva, aby jsem to urobil úplně v pohodě. A i se ti o to staral. Ale kluci, tak jak to vymyslíme? Já nemám určitě Sheffield. No já jdem do Kielu. Jdem do Kielu? No. Ano, ten tu teď taky už nevidím. Z Kielu bychom potom mohli jít do Dicebongeru. Hele, tak máme všichni Kiel, LT, jestli ti to nevadí, dáme Kiel. Kiel. Já jenom zruším zakázku. Taky to musím zrušit. To je půl jedenáctý, ty jo, slova Česko, ty ještě přemýšlíš na další zakázku už, ty jo. No veď. Jsi podal, že dneska robím, dneska při takovém počtu lidí budeš hrát do jedné, ne? Co jsi říkal ty? Já tady nemám, ale mě to nevadí, že to vás kopíru, já to nepotřebuji. Fantozy, já na ti nabídla... 250 na hodinu, já to vidím. Jo. Mám ještě vyjednávat. Když jsi načal v těch pár minut, tak ona je platěna za celou hodinu, takže ještě můžeš využít. Dokonce střihu. Musím něco vymyslet, nějakou práci. Tak to není zadarmo. Hele, takže dáme Kiel,
3, 2, 1, za chvilku? Za chvilku. Jo, tak vidíme se za chvilku. Tak dáme kill, jo? 3, 2, 1, já už to pick-upujem. Teraz. Nebo teraz? Teraz. Sorry. Tak. A vy nakládáte v Helsingborgu teda? No, ale 50 km odsud tam mám. A no tak dobře, tak to bude tam, kde se má dobré. Máme teď free ride ještě z nejdřív, takže to vyzvedneme. Jo, ale všimně se dneska vůbec neobjevilo. Poznám, že se ani Pepina, ani Ješivo nemůžu. No, no, no. Já... Pepe neapsal, no. Všimně, asi má to, nějaký biznis. Počkej, takhle rychle inflace není, jako že by si mi řekla cenu a pak už napíšeš další větě, že budeš zdražovat, že je inflace. No je inflace, tak jako co čekáš? To je ta ultra rychlá inflace, tyjo. Ale to může prýroškou, už nestojí a 13 centov, ale 20. Počkej, mám tempomat, nemám, už to nejde zase. Já jsem restartoval hru. Ježiš, to se na rozjec. Dafíka. Alebo fantasy, robíš to jednoducho, zaplatíš Janě predplatné. 100% poškození, no, chci se radno. Ne, vnitří. Vída. Bude, co stojí na výjazdě? Jo, tam musíš tohohle červeného. Jsem mu to nejede zrovna. Ta řadící páka, ta se dá přidělat ke stolu jako volant, že to jenom připneš, jakoby utáhneš. Hej, hej. Na to mám utáhnout, ale ještě si teda normálně to víš utáhnout. Ale jak to já chcem, tak to, jak to já radím tu, tak potřebujem, aby to bylo uchytěno ještě plus aj o k mou podnožku, takže teda se mi to vůbec nehybe. Přemýšlím, že já bych tady musel... Abych se dostal na myš taky potom. No, se jak poladí. Je, doprava. Tak hlavně otočím do protisměrky. Tak, teď se nikdo nedívejte. Tak. Jana si chtěla sama dát ban a zjistila, že to nejde a je z toho smutná. Není tak poproš někoho, když tak někdo ban dá, tyjo. Nemá jako, když má admina, tak se to nedá. To musíš ty jedině dát ban jej. Jo. Hele, Jani, tak vydrž, jo. Já jenom, my to dohrajeme a pak dostaneš banána. Já je ban těž nevím dať, keďže je admin. Počkej, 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 dostanu se na stejnou silnici odsud, dostanu, ne? Jo, a admin alebo teda moderátory si navzájem nemůžu dať, alebo no, jedině správca. Má pěkný mrakodrap tady, kucí, malmi. Tak, když to vezmeš, tak v Praze není ani ťup, tyjo. V Bratislavě něco máte, ne? Trošku aspoň. Hej, tanky. Reprezentáciu v ETS-kách, čo už tiež moc nechápem, že prečo nám to dali ako na reprezentáciu ako tank, keď vchádzaš do Slovenska z každej strany. Jo, to tam máte? Jo, keď vchádzaš do Slovenska, tak tam máš tanky normálne a ľudí s rozbraňami ako reprezentáciu, takže nechápem. A to nemyslíš, že mi to bude skopírovat od někoho, nebo exterky nejdu? Exterky k kopírovat jdu, ale nebudeš to mít splněné jako exterky. Já to nevím, to nevím. Já nevím, když asi šla po Boruškovu. Kamuška tam to si připojí a
Já nevím, co to. Tak to asi, když tak určitě musím. No ještě od nás trochu už odkopírovat, takže může je odnes alebo nos. Jo, op. Alebo si zobraš náves a budeš jazdí za nami. To si dá nás kopírovat, ježiš. A, už to mám. Počkej. Jo, mám. Mám Winterbot, to je kufač strašný, ale nějak hlhat někdo nejde vypo, takže... Winterbot. Umazat se mi jako celé noce, někdo půl. Tak. Ona tam dala nějaký klip, takže nevím, to by něco zlomyslný určitě. Jestli se mi určitě povedlo velmi. A jinak prý chce banány nebo od sebe. Bán od sebe. Cizí bán nechce prý. Takže my teď pojedeme v pěti, nebo jak to je? Jo. Tabulátor. Ne, ani sama sebe si nevěš na bán. Hele, tak... A na Discordě to můžu robiť. Hele, ale když se domluvíme, tak já si připravím bišku na bán na tebe, ty řekneš nahlas, dávám si bán a ti to máčknu, abych si myslel, že jsi to udělala ty. Blbost, ne? Tak jo. Jsi bych měl jít spát už. Ne, jak to udělat? Moje otáčení, jo. Já jsem se dneska nikde neotáčel, tyjo. Nevím. To si je teď na kopertíka, protože už si těmto na tanku a to budu tam spát. Jo, ale naftalin vezmeme již tak po cestě. Naftalin. Naftalin. Naftalin je ale až na dělení, se zase daleko. Jo. Já v pohodě, třeba dostat tě benzín. Na 460 km. Tak to má dole. To seš skoro v cíli. Já ti zakaže slovo naftalin. Tak už jste jedno slovo zakázali, tak musím něco jiného. Něco jiného, no veď. Keď ti zakaže, mají to další. No, toľko bodíků, že by se ti to mohlo zakazat 10 slov. Jo, to by bylo jenom pípal jenom. Dvě ty by zůstaly jenom kousek. Tak. Ty jo, to normálně dobrý, ty jo. Pěti jsme dlouho nejeli, jo. A je. Už mám zakázaný slovo. Musím myslet něco jiného. Děkutina. Stojíme, doplňujeme těkutiny. něco ještě myslím, jo. Já už vím, já už to mám na jazyku, ale náhradní slovo. Ty jo, kerosin, hele. Potřebuje někdo kerosin? Jo. Tak jenom pro kerosin. Já jezdím na diesel. a tlu tam. Tak, průjezdná žádná? Kdyby to jsme zase, ty jo. Pravo surbere jazdne. Dobrý. Já si zase zastavím. Jestli to rozřídí dost rychle, jako. To je vpravo. My ty kokso, to bylo dobré drahé míto. 170. Jdeme. Takže už mám zakázané další slovo. Ale potřebujete někdo Jet A1? A to je zajímavé, že kolik z těch slovíček vymyslíš. Tohle mi poradila Jana, jako, že Jedi tankujou, takže to je dobrý. Máme Jedi. Jet A1. A už je to zakázaný slovo. Je rovinko. Já ti hovorím fantazie, že můžeš používat tekutiny doplněně. Bych musel zakázat, vy, tekutiny.
A ještě jsem něco ještě něco jinčeho, čekaj. Hele, tam letí letadlo. Už přistává. Počkej. Je, Jana přistává. Jo, věď. S Boeingem. No to si předběhni nás potom. Jo, jo. Už se řítím. Tak, je, už je zakázaný další slovo. Křestní jméno naší moderátorky je zakázaný. Tak, no, tak to bude složitější. Tak naša nemenovaná osoba napísala, že toto slovo je zakázané. Přemýšlím, co by se dalo ještě jezdit, jo. A já už vím, ale... Na ten fritézový olej, hele. Na friťák jdeme. Na spálený olej fritovací. Takže friťák. Třeba někdo friťák? Jo, jo. Třeba spánek spíš. Spánek? Jako v reálu nebo ve hře? No, tak obojí. Spánek máš mít... Máte na inteligenta vpravo. Spánek bys měl mít vypnutý, když hraješ takhle multiplayer. Tam to zimbacha na inteligenta vpravo, no, odstavnou. Vidím ho zeleně. Jdeme dopravo na pumpu. Pro friťák. Viď, Hani. Čekaj, já si budu chcet ho nechat projet, jako co hra. Ještě má trak. Teda trak. Vlak. Jau. Kdo má Kajera? Teď to nelíbí, že ji říkám Hana. Čekaj, to jako stojíme v řadě, jo, takhle hezky. No tak není město. My tady? Jsme se tam vešli dva vedle sebe. Ne, hej, já zase tam tlačil, no. Slovačisko to říká, že dobrých lidí se zmestí všadě vela, nebo tak něco. Tak no, dá se tam tankovat dva jen na nás? Dá, no. Tam strčíš jenom růžek. Franci Moro není špatný, ale... Tak jo, tak... Tak ty mi zakážeš, aby ti říkal něco. A pak mi vytýká, že to něco neřekám. Chce, hele, kluci, teď nás Jana určitě... Hana neposlouchá, jo? Oni totiž ženský neví, co chcou. Ty vole, počkej. Ty vole, jsem splašil ruce teďko. Všechno dobrý? Asi jo. Franci modla. Není nič fantazí. Počkej, já tady musím... Uctivý tomek naše dáme, tak si naše zasadíš dalšou kšoutouku. Ne, to nejde, já nemám dvě hlavy. Tak si kožičej. Ty můžeš sundat. No. Jako čepice mám, ale nemám hlavy jako. No veď máš jednu hlavu a nasadíš si dva šiltovky. Jednu dopredu otočenou, druhou dozadu. Ne, nemám to jistlo na zvěřové. Ale ono to nejde takhle. To je nápad. Dobře, fantasy, nebudem tě moc trápit. Ne, dvě... Zabudl si na jedno prehlídlo. Jaký? Že po zákazce se dáváš dole k šiltovku. Jo? Mhm. Takže jsem dal druhou, tak můžeš mít iba jednu. Tak jo, tak dobře. Ale můžeme jec, už nebudu zdržovat, jdem. No vyťaháš první, ne? No. No už letím, už letím. Letíme se čekat. Letí. Ale tu už s náma příště nepojede, tak to samý prostoje. Ale tu určitě je stará škola a je zvyklý švihat kilometry.
Ale už bude 11 hodin. Jo, jde tam ten double, alebo teda HTCčko. Asi chcú ísť s nami, takže... Se vende mole. To je španělsky? Nebo... Mám to zjí. Ano? Budeš opakovat písmeno. Milí si splín s brzou? Ne, já mám na tempu mát, jako na plný pecky. Já se ťupě na kapotu, třeba pomůže. J, A, N a A. J. J, A, N, A. To můžu říkat, ale klidně. Když to spojím, tak je to Jenej, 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 ale Jana chce, Hana chce, aby říkal Jenej. Tak ti budem říkat Jenej, když chceš. Čekaj, říkám to dobře, IK. Jo, říkám to dobře, ne. Tyhle, já jsem tady vydutej dneska už. Já se víc neřek. Můžu znamenat, že tam byla, nebo to jsme... Čeci... 2, 4, 5, 6, proč to je 6 zrazu? Ale to je ten, co připojil, to není znovu, to je nějaký... No to zjím. No. Rovno. Proč to máš otvorené? Ne, tam je závora. Jo, není, ale dobrý. Je tam fakt vidět. Je tam fakt nejdřív vidět, jako. No, jsou 34. Uva, jsou dobré palky. Ty jo. Ale. Jo, no oni vlastně stejně to Haně říkají Janice nebo Jane. Takže vlastně jsem vůbec nebyl vtipný a originální. A to je fotečka? Jo, klidně, už to má nějaký oranžový, už jsem se určitě fotil. No nevím, kdy to chceš fotit, když jsme tu pětík a zablokovat celou silnici. Nebudeme asi, asi ne, fakt. Nechci si podradit? Jo, počkej, já můžu vypnout automat, počkej. Tak, to tady vytočím pořádně. Toč, toč, toč. Do červený asi chodit nebudu. Dneska, no, teraz vás je to dost, fantasy. Prosím? Na streamu jsme jíma tady, jo? Ale to nás je 2, 4, 6. No, s tím cizincem jsme 6 teďko. Cizince. S cizincem. Myslíš to VTCčko? No. To není cizinec? Ne, to je vláčik. Okay. Daisy, Daisy Lee. Ale nevím, kde je Daisy Lee. Hele, ale ještě Haně buď ráda, že tě neříkám tvé jméno pospátky, jako. To zní trošku blbě. Tvoje jméno Anai? Pospátky. Anai, no, to zní divně, ne? Asi bude vědět, co se mi na tom moc nelíbí, na Anai. Dneska bych jsem povedal, že to nehodne, keď je na konci alko, ale dobré. No jasně, no. Moc to připomíná nějaký slovo. Tak ale Lana je na spodem místo, takže... už jsem to dostal, ale... Prej ty prasák. To řekne manažerce, no jejda. To jsem nedomyslel asi. Tak budeme možná... On byl asi nás byl předjíždět. Ty dáte cečka. Goofy nás bude předjíždět. Goofy sem, Goofy tam. Nech si zkusil, keď chci 110, tak nech si jdu 110.
My jsme slušní konvoj, který jde 90. A vezeme srdíčka. Jako správný tvrdý chlapy. Fantasy ne, že naboráš z hodidla fantasy. Neboj se, jedu na osmičku, mám to pod kontrolou. No, pod kontrolou to teda nevyzeralo. Já koukám, si už nás předjíždí ten Goofy. Jenom asi odbočil nebo co, že nevidím najednou. No zděluje se to mi, takže asi je to možné. Nějaký barak tam je místo. Ne, přibližuje se, takže budu za nami stále. Já se zahám na to. No. Ne, no. Pokud jste celé, potom je Lord. Poslední je Lord a za ním je ten... To má ten vínec. Ale oni jsou od něho nějakých 50 metrů, takže možno jeden návěz. Plus nějaký odstup. No bo já jsem teraz 50 metrů od Fantasio a jsem dost blízko. Takže ano, paní zpěváčková, jsme domluveni. Budeme si vykat. Až budu bourat, tak budu na tebe křičet vy vole. Bacha, štěka to nem nějaký man. A to zjí další fotečka? Ne. To ale tak vyfotíme, ne. Tady to mám nějaký bílý, ale. Víš, že jsou na mě jdu ty dva inteligenti stále? No si jedou sami. No a co to chceš zablokovat? A nějako ti to nejde. Ale prosím tě. Těžká pohoda, ne? To bude se, kolik nás jede teďkon, tyjo. Ká banda, tyjo. Ne, už se cítím, ty vole, jako... Já předjíždím, já, pozor. To asi mohu zůstat za ním, asi. Aby se cítil jako součástí. On to zjednulo, vidím, do strany, jo? Jo, okay. Tyhle, to je bomba, až můžu ovládat zase to auto tím, že mám opřenou ruku vo volant, tyhle. Jen tak mimo děk si tady ťuknu na blinker a jedu furt dál, tyhle. U nás někdo předjíždí nebo či co? Někdo nás předběl. Jo, modrík, modrák, vidím za sebou. Vidím něco zelené, to, že to nebude něčo to odnosti. HCZčka. Zabírám si pravý pruh. Bacha, tam budeš odbočovat dole. Takže zpátky doleva zase, jo? Jo, zase tam v středu. No je to HTCčko, je to double a z forblika doleva. Já nevím, že to není Rambo premenovaný. Takže by si vybral zrovna přezdívku Seven Demole? No tak jakože... Když ti to stočí před ksichtom, tak to nebude moc milé ani příjemné. Jo, hele, není to Rambo. No ještě nevíš, možná si iba bere odstup, aby se věděl připravit na těba. To bylo trošku překvapení malinko. Ježiš, já jdu do pravýho, ale... Dostaneš také překvapko, že dostaneš... brzu před papulu. Hele, on zpomalu jede před námi, ty jo, no, chce vést konvoj asi. Máme novýho vedoucího, ale... Jo, to je masterplan, tyjo. Kája, to už je jaký zakázaný slovo Kája? Jo... Je to hezký. Můžeš tam napsat stejným způsobem Fantoci srdíčko Ivetka, nebo manažérka? Ivetka, srdíčko, fantozí, určitě. Ivetka, no, jo. Ivetka, srdíčko, fantozí. Tak to tam máme hezky. Ivetka, srdíčko, fantozí, čertík. Čertík. Fanozy, hele. Slovačisko. Hele, Slovačisko, máš nějakýho fanozyho. Fanozy. Fanozyho máš nějakýho. To nejsem já naštěstí, je to dobrý. No,
Fanus je Fanta. A to ani nejsiš ty? Protože ty jsi Slovačesko, ty nejsi Slováčesko. Tak to jsou úplně nějaký no, cizí. Alebo možná se to proměnuje. A navíc ty si píšeš slova C, jednička, sko, sk a nula, ne? Ja. No to slova čo? Jednotka, sk a nula. Ne, když jsi to tak povedal, nepočul jsem tě teraz dobře. No. Zase nějaké štěkajúce psíče. Buď parakia. No, tyjo, to je jako fakt dlouhý konvoj, tyjo, to je dobrý. No to je, tyjo, masakr, tyjo, jak to vyrostlo samo. Jak se tam říká, to je takový to virální růst, tyjo. No to si ale nějako za ním nestíháš. A to mám plný kotel pořád. On to neví, no, že mám plný kotel, že nestíhám. Paní Slováčko, je Slováčková. Zpěváčková. No, přijde mi, že ten poslední asi těž předběh, či? Hele, já jsem řekl paní Slováčková. Paní zpěváčková. Ne, jsem pravdu. Či už tam nikdo není za nama? My ujíždí, to není fér. Není, za nama to je čistý. A že potom to byl jediný on. A ten už asi nechce jít s nami. No, ten nám ujel už. Nemá to nervy na samotu. Ne, či jsem tady celou dobu. Ale myslím to před námi úplně. Ten před námi. Před bylo to double. Já si budu mít svoje místečko vzadu, já jsem to tam. Tady je hezky. No to tak pan streamer nám to zasal v osmičkovém pohledě. No, a ještě. Zabudl si zapnout tachometr. Tak jsem ho tu chvilku tlačil. Paní Slováčková, mohla byste tam prosím dát fantoci, srdíčko a manažerka. Já bych to chtěl paní manažerce pak ukázat. Paní Slováčková, nezlobte mě. Slováčková. Já jsem vám říkal prostě seriózně, ale to není sranda. Škoda, že nám ujel, respektive škoda, že mi to nejde. Ježiš, paní Slováčková je uražená. Ach jo, ženy. Ale to jedem přes Vranovskou přehradu asi, ale to trošku připomíná. Jsou tady jenom vestičky, stromy. A to je ten ostrov, to tady kazí jako. Tak já se omlouvám teda. Já bych se chtěl omluvit teďkom jako. My nepotřebujeme, aby paní Slováčková byla uražena. Nebo já to udělám, jako to říká naše mladá. Doufám, že mě slyší, teda neslyší. Tak promiň. To z... Čo naša zpěváčka? Huberta, vej? Jo, tak promiň. Co se stalo? Mě se nějak zaujímalo, co se stalo? Mně se zavřelo RTSko na celou hodně. Nějak jsem měl rovněcík. Ale to nevím, jak se ti mohlo stát. Mně se zavřelo tady skoro ničeho, nevím. Pecko, no tak nic. Tak tady nemoc pojď, no. Tam vyletěl, tyjo. Paní Slováčková, chtěl bych vás upozornit, že váš Kája má milenecký vztah s nějakým fantocim prý. To ale nejsem já, protože já jsem fantocim 74, takže nevím, kdo to zase je. Tyjo. Si myslím, ale jako Jana píše, teda Hana píše, že to bude ten ze Slovenska, ale pokud vím, tak ze Slovenska jsou nejen Kája, ale Karol.
Že jo, říkačka, dobře, tam je Karol. Možná, nevím. Říkám, ne, trojku, fakt ne. Mohla by. Ale máme to kousek do cíle a je už 11 hodin, ty. Ale to si ani to neskušaj. Ani to neskušaj na mnozí. Já jsem nerozuměl tomu druhému, ale ten říkal, končíme, říkal, myslím. Ne, povedal ještě dve. Ty vole. Fantazi, ty dobro bereš. Dobrý. Fantazi, povedz mi tvoj matroš, čo bereš, ty vole. No tak to jazdíš by co se naučit, ne? Jo, viď, ale na hraně, tyjo, to je normální jízda. No, stradový. Okej, už tam padím. Já tady si ždím. Taky, okej. A co ty, LT, chceš ještě jec? Jak to vidíš? Ale podle tebe. Tak dáme první, poslední teďko. Poslední. A to bude druhá, poslední, no dobré, chápem. Nejhorším druhá, poslední. Ale první, poslední a uvidíme. Čekaj, tady je dobrý zelená. Promiň, brzdil jsem moc, sorry. Už jedu, hele, rychle. Neprz zabrzdí, že potom pověš, že jdeš. Hele, potřebujete někdo něco jako do nádrže? Tekutinu? Jo, ta není zakázaná, správně, tekutinu. Jo, ne, já to vidím jako poslední. Stojíš, červená. Už jsem to má neprošla. No, já myslím, že ta první, poslední bude asi poslední. Mám to tak jako asi... Tyvo, teď to jako fiknul. Ježiš, pardon, já neřadím. Sorry, omlouvám se. Tak mi to tady střílejí. Zjazdík. To chce, jako vidím. Jsme furt na simulaci, že jo? Jo, jsme na simulaci. Tak, prý. Hele, už padla zelená, no teď ty vložně jsou v křižovatce, blázni. A ty nám teď dělali doprovod, ty nám blokovali, aby nám tam nebyli zvedlejší, ale... Víš jo, ty tam blokují, aby nám tam nebyl někdo, to je jak policejní to, víš, doprovod takovej. Doprovod vojenský. Toho, kurve. Tak, ještě domů už nikdy nepřijdu. No já, Hani, to nechci. Paní Slava Česko, a ještě dáme jednu poslední, první poslední. A potom bude druhá poslední. Ne, já myslím, že ta první poslední bude poslední už. Tak vidím trošku. Nebo si dám pořádný parkování. Jak to vypadá venku? Nechci krásně děkuji za jízdu a za slovy. Hele, díky moc, Lorde. Jo, já už jsem unavené. Jo, pohodě. Mazej do postele, dobrou noc. A díky moc za jízdu, hele, za stav. Těž děkuji, vekdo. Jo, taky děkuji. Čau. Čau. Michaels. Tak já to dám strojky, když to je ne... Jo, strojky to nepůjde, ale... Tak si zaparkuji, já si tam dám potom. Tak, nebo počkej, jo. Jaký máš výhled teď z kabiny? Jako já? No. Já jezdím na zrcátka. Já takhle, ty asi nepřekážím teda možná. No jako trošku, ale tak jako, tak pocit to bylo dohodnout, že jo.
to neuzná znovu. Naštěstí. Kolik mám bodů v řidičáku ještě? No. Já nevím, bodů je asi 12, ne? A teď se přičítaj nebo odečítaj? Já vlastně nevím, kolik mám bodů, jestli mám 12 nebo 0, co je správně, nevím. Jako poprvé jsem ještě nepřišel o žádný bod, nebo respektive nebyl mi žádný připsán bod. A je to pěkně, to ne, zpřísnili ne pěkně u nás. No, teďka, jo, no. Tak, LT je poblíž, slova česko asi někde v servise, nebo kde? Jo, jo, jsem. Hele, lodička, ty jo. Těším na lodičku zase. Něco u vás. A dáte mi 2 minutky, musím na vecko. Jo, jo. Si dám taky krátkou pauzu, maličko. Plány, do zlé firmy.
Ne všichni, nebo ještě někdo chybí? Všichni bych to bylo. Já jsem tady. Tak jo, ale prosil bych, fakt už byla poslední jízdu teďko. Ráno to bude krutý. Je to na tebe fantazie, ale potrebuješ jistý, jako mě to nerobí problém. Jo. To je skoro stejný. No, důležitý jsou tvoji sledující. Čo povedě na to? No, já potřebuji zítra na nějaký výkon v práci. Jist. Dobré, takže je tu nějak paní zpěvačková super za slovo. Dneska ještě dám dalších 5 jazd, já dám. Tak, Tak pokračujeme s tím, najdete u mě. Když tak tu 300 bych dal, jenom tady ten os. Počkej, to není Valentín ani, tyhle. Tak Štětin 430, ať nežeru. To je Valentín. To bude stejně buví, kolik to dojede. Máte tam kucí ten Štětín? Jo, já mám. Jo, 430. Jo, tak mám. Tak pouštím teď, jo. Teď jo. Minutku. Tak, Slováčisko, prý tě chce za asistenta, pana ten Slovák. Chci jako asistenta pana ten Slovák? Jo, pana ten Slovák. Je to zní to tak jako trošku jako... No, už ztrácím slova dneska. Dobre, vám to neviděl, jak se mi to začalo šmíkat, to se mi lomí. To bylo to vidět na streamu vůbec. Hele, nevšiml jsem si, já jsem hledal, jak se zapíná stěračka. Bylo to hodně vidět, jo, konec ale taky odry. Mě vybruje volant, tak jde do smyku. Neřád. Mě těž. A mě se to lumí. Kdyby se to tam i z 80, to se lepší šmíkne. Takovou spavace tu jak toto. Máš ovou přezdívku, Slovičisko. Fantazii, ne, že mi budeš editovat nick. Ne, to se nedělá. To ani nemůžu, ne? Čekej, jedu dobře, jedu. Jo. Co tam děláš? Jo, to neseš ty. Neseš ty. Já to mám kruháč. Tak. A je toto malé šestkou prvodovku, to zase mohlo teda zobrať niečo lepšie.
ten je ti rovný. To by moc zradit aj normálně. Asi se Slováčko vyrovnáš a paní Slováčkové v něčem. Prosím? Že ti prý, že se vyrovnáš v něčem asi paní Slováčkové. Takže si prý... To ty provokuješ tě chvíl a zjistíš, že od paní Slováčkové dostaneš. Hele, ale já jsem asi netrfil bránu. Jsem asi jinde. A už mám pěknou jedničku teď v návěsu. Ty krásy, tady jsou sloupy ještě, jo, to je jednodušší. Oh, tak tudy cesta nevede. Tam trošku podcenil. Počkej, já si dám důk, já se nepozerec. Tohle jsem vůbec jako nevymyslel, dobře. Už to, hele, už tahám ty... Fantasy si na obez tomuto natáčení. Dobře mi tak. Jejda. Mám to na videu, neboj se, to půjde na tracker MP stránku. Ježišmajra, teď ani colovat už nemůžu. Tak, asi jsem přišel o dárek. Slováčková píše, že dostanu dárek. Jsem to asi podělal. Tyjo, by mě napadlo, že se to takhle podělám. Tyjo. Pět minut zabiju tím letím tady. No nič, my ho teraz budeme volat tu nějak milou dámu, paní J. Mr. J. Mrs. J, pardon, omlouvám se velmi. Mrs. J, sorry. A nebo Miss, jestli chceš. Lily, Bob, můžeme říkat Miss J. Vím, jak se jmenuješ. Miss J, zpěváčková. J nic. Konec randy. Nebudu komolit už. Tak co, zpěváček, jede se ti dobře? Zpěvačisko, jede se ti dobře? Fantazí, už se tě doťahujem na úroveň. Neprovokuj. A on ti tam letím prednustu. Mizni predo mňa, odvačaš doľavo. Jo, okej. Okay. Asi ty dva jedou... Nikoho to nemáš, můžeš jíst. Ty dva jedou asi někam. Počkej, půjde tamhle. No lava. To chtěl vzít mám před to struvek. No to by si letěl dole. No asi. Tak, poslední 400. No, dobře, už budu hodnej. No už budu hodnej. Tak. Hlavičko. Dobře, budu hodnej, ale už můžu říkat zpátky Jani. Klímová, jo. Hej. Já bych viděl už. To by nebylo hezký. No, klímová stačí změnit na klínová, už to zní divně. Klínová. Paní je taková trošku klínová. No, no. Klima Česko. No, už je to fakt toho poslední, ty jo. No, ne, ještě fantazí. Zítra to bude těžší v práci. Paní je povedala, že jako trest máš v dalších 50.
No, ale neřekla kdy, jestli dneska nebo za týden. No to už si ona musí vypovědět. No. Já fakt zítra potřebuji fungovat práci, ty. No ale dnes už nestihneme pět jíst. Za půl hodiny to se nedá stihnout pět jíst. Jak ne, on tady dáme 4000 koní pod kaputu a jdeme. A je 300. A nehovor mi, že to nejde. Nevím. Jazdil jsem s tým. Zdolí nás to asi za dvě alebo za sekundu jsem to mal. Čili jsi měl v ETS-kách 4000 koní někdy? Nie, no v ETS-kách, ale vo svojich modovaných. Jo. 4000 koní, 16 000 otáčok a 24 prevodovou prevodovku. Já musím říct. Kvůli heavy cargo. Jo. Takže keď jsem si zobral nějaký ľahší náves, tak jsem ho mal odnesený asi do nějakých 15 minut. Nějakou dlhšiu trasu. On horší bylo, keď tam byla trafika, takže většina cesty byla asi odstavný kolom. Jo. Ano. Pozor, Fantuzi, budeš mať po pravej strane človeka výjíždiceho z motylíka. Myslíš, že zastaví, či nás pustí? Á, jede, jede. Jede, jede. Ja, pustím, jeď. Pink Venom, hele. Růžový Venom jede před nás. Fantuzi. To prdele. Pardon, já jsem neřekl žádný sprostý slovo. Cuní to tam, nikdo tam není. Je to v cajku. Krát se mi to skroutilo trošku. Nehraj tam tu peťku. A držím se z 90. Nějak by ta růžová přitahovala, já jsem furt za ním, no. Já nevím, že všichni mají tyhle oči tím rádiem pesnič. Jižní Čechy, Kiss Radio. Vyřadím ručně, ale moc to neřeší, to by prostě nechce jet. No, to je docela možný, no, že z té růžovky skákala. Z růžového letadlíka. No, ty krásko. Nějak to na mě skočilo teď rychle. Já jsem tě neposlal ty fotky žádný. Tak já to na to pošlu na Discord. No ale pošlu. Vím, že jsem je našel velmi snadno. Protože je mám uložený na Google, takže stačilo dát Platovi a myslím, že by to Google našel v archivu. Sládku jmenovinu nikdo nepotřebuje, čo? No.
fantasy. To prosím? Že medovinu nikto nepotrebuje. Medovinu? No. Jo, medovinu. Ne, ne, já nepotřebuji, já mám plný sud medu, ale medoviny. Hej, koliko přesně? Skoro plnou. Tyjo, já musím na vteřinku zastavit, omlouvám se z technických důvodů. Máme tady, tyjo, jsem to trošku přehnal s tím. S medovinou? Ne. Takže stojíme na pumpe. Já tam budem muset zacouvat. No, keďže tu nikoho nemáme, tak to zoberme takto. Komu se to možná nebude mluvit? Ale nikdo nič neviděl. Už se zase řítím. Hele, tam je u mé na té palubovce, tam mám nápis upozornění, navštivte servis. Jsem šťastný. Jo, lebo si naboral. A to jsem ještě neviděl asi. To se tam normálně ukazuje. Jo. Mhm, vo všetkých ťahačoch. Keď máš dostatočně poškodené, ale to ti aj Pepin hovoril minule. Ne. Že to ukazuje, už si se minule kvůli tomu divím. No, hele, já se hrozně rád divím, víš. No vidím. Počkej. Minule ti to pomysleklo. To nebrzdí. Je to nebrzdí, počkej. Ty vole, já mačkal spojku. To si robí srandu, to vážně? Ty to hrabe, proč to auto? No, lebo nebudeš se radit. Ty vole. Ale dobrý jsem, dobře jsem tam vykličkoval skrz ty baráky mezi nimi. To bylo dobrý, ty jo. Se pak podívám, ty jo, na záznamu, jak jsem to tam pojel, ty jo. Netřeba tě to tlačit. Ne, v pohodě, jsem zaparkoval o sloup čistě. A kdo si chce si urobit fotečku? Ale jo, jestli tam stojíte, tak se nepřijdem. Jo, stojíme. Tyjo, to byla dobrá krizovka, tyjo. To bylo jak v té Forza Horizon jsem tam lítal. A na začátku budeš mít moje srdíčko. Jo? Srdíčko myslíš ten, to koso čtvrátý? Ne. Ty ten myslíš srdíčko jako na to. Čekaj, jsem trošku asi vykoupnul. Cez nulku nejlepší asi, alebo cez foťák. Tak. Vykukneš, ty vole, a stojíš na čiare. Zase vy tam stojíte všichni tak jako správně, tak já se nechci úplně... Čekaj, jak se tady pohybuje. VASD, jo. Jsou klávesy, ty se používají na hry někdy? Tak. Kam jedeš? Nejezdí nikam s tím zeleným. Ještě nahoru, takže na druhou stranu. Ještě úplně jiný úvěl. Dva dozí, na mě si strašně vpredu. Nevadí. Tak, dobrý, už mám dost fotek. Tak. Hele, Jani, asi na tě fotká fakt nebudeš, ty. Já tě tam fakt neviděl. Nikde. A ta značka asi možná ležela už. Dobrý, nespadla se. Neboj se, keď mi fantazík pošle, tak tě tam do photoshopujem. Jak kouká z růžového letadla. V růžovém letadle to budeš stát, hele. Je to fantazík bude chcieť. To by se mohli, hele, udělat, jako je mašinka Tomáš, tak mít všude růžový letadlo. Myslíš mašinka Tomáš, jak jsem ti ukázal v Forze? On je ve spoustu modech, ne? Že máš mašinku, to máš místo draka letajícího a podobně.
Tak bychom měli letající růžový letadlo ve všem. Takový nový mem. Slovačisko, prý máš smůlu, nemáš její fotky, tak jí tam těžko necpeš. Tě vygoogli, vej, Slovačisko. Nebo vybarduje, nebo vybinguje. Ne, stačí napísat Jana do prdele. To jsem nepovedal. Ne, ale... A může si za to samou, že si na to nehovo sám. Jo. Fantazí. Někdo předjíždí, já vím. No to je od nás. Tak není od nás. Rock and roll, ty jo. Ale za mnou netrvá od... Vytačat se mu tak. Ty hele, musíme si teda... Si mu mohla i bliknout, víš o tom, aby se mohl zaradit. Blikám. Blikáš, hej. Později. Není ani vidět. Hele, ale... Janí by se to prý líbilo na návěsu mít růžový letadlo. Kdo to umí? Pepe ne to umí, ne asi. Čo? Namalovat něco na návěs. Jo, Pepe neškoný. Za v těchto sevězích to vyznají, aj keď to neradi robím. Prosím tě, kdo tam bliká tím oranžovým slovačiskem? Já ne. Už to přestalo, ale samo, najednou. A už zase. Přestalo. Už zase. Ale chlapi, nevíte, jestli je možný mít v mulťáku vlastní nějaký nátěr firmy? To je otázka na našich bazarových borců na Discordu, nějaké tak... Ich třeba tak, no ne, spýtat se na to. Jo, když tak klidně napiš to do chatu, na Discordu kluci napíšou. Já to právě nevím, já jako... Tak by stačí označit bazar team. Vím, že jako ve hře to jde, že jo, když máte klasický konvoj, ale tady víš, jestli to jde náhodou. Ne, v Vojťaku vím, že se dá urobit save edit, ale že či to save editně aj tu paint job, tak to ti popravdě povedať 100% nevím. A nebo to bude ve stylu, že to uvidíš jenom ty. Může být, no. Může to být nejspíš takhle, že uvidíš, ty to uvidíš, ostatní už ne. No, tak to bohatě stačilo by asi. Ale kdybychom chtěli mít takový všichni nějaký takhle special nátěr, tak to nebude vidět. Ne, Fantas vytvoří special nátěr. Special. Very special. Special. Já jsem viděl právě nějakou firmu, kde jezdili a měli takovej, ne úplně jako custom made, ale nějaký, který já nemám. Ne? Tak jestli to musíš jako koupit, že v rámci nějakého toho DLCčka. Může být, že to je DLCčko, může být, že to je nějaký penížo po DLC. Je to různé, no. A DLCčka buď jsou... Buď pohledeč. Můžu se zpýtať našich... našeho AHA týmu. DLCčka jsou vidět normálně v mulťáku vlastně, víte, teďko už. Ne, ty jsou normálně, víte, si... můžeme já ukázat ty vole čínský penížo. Kdybychom si vymysleli nějaký takový divoký paint job. A že bychom měli všichni stejný takový divoký. On to skoro zase zabudl, jako lidi. Jo, trošičku. A pak brzím jako věcný. Tak, jist tu není, můžem doleva asi. Ty vole. To se decentně nahýňalo na pravou stranu. Tam to zase takticky mi dává směrku dopravu. Mm-hmm. Já totiž pravým blinkrem vypínám levej. A když to udělám blbě, jak mi zůstane pravej. Jo, když mám levý blinker a nechci šáhat na levo, tak já máčknu pravě a vypnu ho hned. Normálně. No to zjím. No. Tohle to letitko. Už vyblíkaný. Jo. Vidím.
chce někdo medovinu? No. Ty máš 41 už. To je do půlnoci skoro. Mám to zde ještě 4 jazdy. No, fakt to jo, to bych umřel. Medovina není špatná, ne. To si někdy dávám někde. Na trzích třeba. Teď to vůbec nejde trošku. Počkej, to budu řadit ručně zase. Bylo by fajn, lebo já to za tebou zastavím. Jo, ale to stejně padají ty rychlosti. Teď to zůstalo stát, teď to rozjíždím už. To je zvláštní, že to, že se nevypne ten tempomat, když mi to prostě napotřece. Zavidím asi nové pravidlo. Do kopce se můžu predvíhať, ale rozumně. Ale poděkuju klukům, že mi vybrali takovéhle krásné moto. Ale už je zajímavý, že teď mi klesla rychlost pod 30, ale tempomat dál fungoval. Hej, ta moto ti myslím, že drží do 10 km. Jo. Potom se vyhodí. To nemyslím. Já nevím, jak tady je. No, a kdyby to, tak by to letělo možná i z ní z rychlosti. Jako nastavit ho můžeš na 30 akorát. No nám nejméně 30, ale někdy se mi zde, že jsem se o něčem buchol. Tempomat mi zostal, já jsem zapomenul pod na nulu a tak či tak jsem potom se rozbil, ale já nemám zraněný nulý tuto tempomat. Automat Aero. Tak, poslední stovka už. To my pijeme tohle. A když pijeme whisky, tak máme tu lamurku většinou. A pak Jamesna taky si dávám někdy. Tam je naučil kámoš na Jamesna. On to ví, potom za nami jsou o nějakých 200 metrů, takže... Jo. Můžeme dojít k tak vlastně 5 jedinek, nech nás trošku dobehnu. Počkej, já jsem dokázal někomu odjet. No ale tak vlastně. Třeba naopak, dej tam 90. Tak jo, zpátky 90, jdem. Navíc je to teoreticky 90. Ne, já jsem zapomněl stěrače. Horálku jo. Ale horálka se asi nepije, ne? No za mnou jde nějaká diskotéka, ty. Neměl jsem slovenské mojito. Mojito? Mojito se píše jak ne? To možný. Klidně mi ho pošli, třeba si to tady někdy smícháme s polovičkou. Jsme se na ingredience. Hele, slova česko, nevíš, proč tatranský čaj je vlastně ve skutečnosti alkohol? Nevědě povedeč. Počká to dobře, ne? Tatranský čaj, ne? To je ten silný alkohol. Nevím, proč to je jako alkohol? Hlavně je to v různých alkoholových těch fázách. Pan Zozi, kolko jdeš? 85, tempo má 90. Kopec? Maybe? Trošičku jenom. Mám tě potlačit? Ne, už mám 8-8, ale už 8-7, 6, 5, 4, 3, 1-0 teď výbuch. No, trošku to nejde.
Ale 4 pětky to už dojedu, to už docouváme. Borovička s hrálkou a koprem. Pardon. Tak to neznám. Ale tam písničku Borovička, ta je nádherná. Kdyby nebyly ty trapný autorský práva, tak ta Borovička tu je každý den puštěná. A brinzové halušky ne, to taky nebrat. Jakékoliv halušky. Jo, pak jsou ještě halušky a ty jsem nikdy neskoušel, ještě takový ty se odehrávají jenom v hlavě, to jsem asi nikdy neměl, halušky. Tady je ten vetrník. Tyjo, ty král, skoro půlnoc jim. Jo, neměli no. To je pravda. No, ty myslíš něco tyho, ty myslíš něco jiného. Já myslím, že slovo Česko je zvyklé na hloupé narážky čehůnů. Veď? Na koho, na čo? Na hloupé narážky čehůnů na Slováky, že jsi zvyklý. Nebo ne? Jako... No, no moc není, zase si nemám myslím. To rád, ale tak už jsem si na to zvykl, lebo do každé ruky, co se napojím, či je to CS-ková, alebo je to ETS-ková, tak většinou vždycky narážka patří hned na moje nick. No. Ten se mi nerobí, keď prostě někdo stále hovorí ten istý vtip, ale tak... Ľudia jsou prostě... No, jak to povedať, inteligenti, ne, že? No, jednoduchý, jo. Inteligenti na druhu, no. Někteří jsou jednoduchý, jo. To už, tak já jsem ještě zažil časy, kdy jsem žil v Československu. Ještě bereme trošku jinak naše generace. Ale to bys mohl znát film, jeden starý komediální. Já si pamatuju jedinou scénu a za živýho boha nemůžu ten film najít. Jsou myslím dva, týpci nebo jeden, a nějaký realitní makléř mu představuje byt a říká, tady máte panorámu a tady máte tutéž panorámu v rámu. Říká, že to něco. Hele ne, tyjo. Ne, to mi neříká. A že máš Nick Fantoci, tak já jsem myslel právě, jestli to není právě že hele, mám fantoci, ale není. Já jsem zkoušel nějaký filmy a bohužel tady to tam nebylo. No, já jsem nedávno taky jsem si podíval na kousek fantoci, jo, abych si připomněl, jaký to bylo. Dneska už je takový zvláštní humor, takový. Už to člověk úplně nechápe. Ty malé rypa na účetní a tyhle ty věci, ale já mám prostě v hlavě ten film a nemůžu, nevím. Já jsem se s tuto jako dítě strašně řektal. Bohužel, no, nemůžu ho najít. Jsem zkoušel zapojit i umělou inteligenci do toho. Jo, no. Že ona úplně, ta umělá inteligence je úplně není dobrá v hledání. Tam teď zase sledoval nějaký videa, ta umělá inteligence je svým způsobem docela zatím dost hloupá, jako. Tak záleží, jako si ho naprogramuješ. Jo, je to tak. Ona mi hned napsala asi 5 filmů.
Protože jsem ji jako trošku naváděl, že jo, co si jako myslím, že by to mohlo být. Jo, že jsem třeba myslel, že to je třeba italský a takhle. Nějaký jako třeba v 90, 70 a tak různě a nic. A navíc to byl český dubbing, že jo, kde ta hláška byla, takže... No jasně, no. Nenajditelný. No, protože v původním jazyce ta hláška byla úplně jiná. Jo, děkuji vám moc za konvojík a mějte se hezky, dobrou noc. Taktěž děkuji. Hele, tak, taky všem moc děkuji a to. Když tak příští středu zase určitě o těch 8, když tak můžeme se sejít, když budete chtít. No je, vidíme se zajtra teda dneska už. Dneska vidí Fantu zase na 8, takže se tu stretnou všetci. Jo, jo. Hele, spíš když možná na Blind sobotu, ale jinak ta středa na beton. Jup, hele. Děkuji moc, děkuji i Janě. Máš stres, za dneska streamuješ 8. Ne, žádný tresty nechci. Hele, díky všemu za všechno moc. A Janě, já už budu hodnej příště, jo? Hele, mizím, už to je moc hodin. A kouknu se ještě na to, na disku. Tak zatím, hele, čau všem. Čau. Čau. Čau.